Hezké odpoledne, ráda bych vás přivítala na diskuzi s tématem Světový summit o klimatu v Glasgow, COP26, aneb budou mít naše děti a vnoučata kde žít. Diskuzi organizuje Klimatická koalice a Společnost pro trvale udržitelný život s podporou Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. Pokud budete mít v rámci diskuze nějaké dotazy, prosím vás, pokud jste tady s námi na Zoomu, tak je pište přímo do chatu pro všechny, my se k ním pokusíme dostat. Pokud nás sledujete na YouTube, tak přímo pod streamem dolů na YouTube pište dotazy a my si je budeme přeposílat, takže já pokusím se tyto dotazy za vás položit. Zároveň prosím o vypnutí mikrofonu i kamer, pokud náhodou na to zapomenete, co se mikrofonu týče, tak se omlouvám, musíme vás vypnout sami. A na konci, pokud bude prostor, bude tady potom možnost přímo pro mluvené dotazy, ale raději nebo jistější bude ty dotazy psát do chatu, tam je větší šance, že se k ním dostaneme. Na začátek bych ráda představila naše panelisty. Jsou to paní Romana Březovská, která je analytičkou Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky se zaměřením na problematiku změny klimatu v širších souvislostech, která v roce 2019 a 2020 zastupovala Českou republiku na mezinárodních klimatických jednáních, zaměřených především na adaptaci na dopady změny klimatu a v současnosti se zabývá mimo jiné zapojováním měst a soukromých subjektů do řešení klimatické krize. Pak tu máme Barboru Kvasničkovou, to je bývalá mladá delegátka České republiky do OSN, která se účastnila kromě přímo COP26 v Glasgow, například i COP25 v Madridu, mládežnického klimatického summitu nebo vlastně summitu PRIKOP, který předcházel COP26 v Glasgow a ten byl v Miláně. Bára nás seznámí, myslím si, především s perspektivou mladých lidí. Pak vítám Zuzanu Stuklíkovou, která nyní pracuje na britském velvyslanectví v Praze, s tím, že Británie je v tomto specifická, protože v Glasgow Británie byla hostitelská země a tudíž předsedala summitu. Zuzana Stuklíková se zabývá na ambasádě klimatickými tématy a předtím byla několik let, od roku 2017, vedoucí bruselské kanceláře Institutu pro evropskou politiku Europeum. Tam, pokud vím, působí i nadále jako výzkumná spolupracovnice. Vítám i Martina Bursíka, ekologa, který je bývalým předsedou strany Zelených. V letech 2007 až 2009 byl vicepremiérem a ministrem životního prostředí. Nyní je předsedou expertní komise Rady hlavního města Prahy pro udržitelnou energii a klima a právě tato komise vypracovala klimatický plán Prahy do roku 2030, který letos v květnu schválilo zastupitelstvo pražské. Dále je tu s námi Pavel Zámyslický, který je ředitelem odboru energetiky a ochrany klimatu na Ministerstvu životního prostředí, kde pracuje už docela dlouho, od roku 2005 a od roku 2007 je potom ředitelem tohoto odboru. Pavel Zámyslický se profesně věnuje evropské i domácí klimaticko-energetické politice a její nástrojům, tedy především, a to je samozřejmě pro nás v Česku hodně zajímavé a důležité, obchodování s emisními povolenkami v EU ETS a je zároveň hlavním vyjednavačem České republiky pro mezinárodní evropské agendy související s klimatickou politikou, což je ještě důležitější a bude i v rámci třeba předsednictví v Radě EU. Jako poslední, snažím se to dělat abecedně, je Jakub Zelený tady s námi, což je expert na životní prostředí. On je zároveň i poradcem pro změnu klimatu a pro klimatické projekty humanitní organizace Člověk tísní, kam přešel z akademického prostředí. Teď už se dostaneme k naší samotné diskuzi. Ve dnech 31. října až 13. listopadu proběhla v britském Glasgow světová konference OSN o změně klimatu, zkratkou COP26, UN Climate Change Conference, a je to už 26. Byla o rok odložena, ona se vlastně původně měla konat už v roce 2020, ale kvůli covidu tedy to bylo rok později. Vlastně ještě před svým začátkem byla tato konference označována za vůbec nejdůležitější klimatickou konferenci od COP21 klimatické konference v Paříži, kde byla přijata Pařížská dohoda. Od konce summitu v Glasgow od 13. listopadu do naší dnešní diskuze už proběhl dostatečně dlouhý čas, abychom mohli s odstupem vyhodnotit, co nám doopravdy konference přinesla, jaké jsou další celosvětové vyhlídky na zastavení hrozivého nárůstu průměrných teplot. Chci ještě podotknout, že všichni naši panelisté, kromě Zuzany Stuklíkové, se konference osobně zúčastnili. A proto tady to její hodnocení, ke kterému se nyní dostaneme, může být obohacené i o určitý popis atmosféry či nějakých vyjednávání na summitu, a to jak zákulisních, tak i přímých. A teď už možná přímo k dotazům. První dotaz, takový na úvod, to bych se chtěla zeptat postupně
vlastně skoro všech. Začnu třeba s paní Březovskou, ale ten dotaz vlastně bude potom i pro ostatní, kromě paní Stuchlíkové. A konkrétně, s čím jste vy osobně vyrážela do Glasgow? Jaké téma vás na konferenci zajímalo nejvíc? Dobrý den všem, děkuji za pozvání. Co se týče mojí zkušenosti, tak já jsem odjížděla do Glasgow vlastně s tím, abych hlouběji pochopila ta vyjednávání a celou tu dynamiku, která provází konference takovéhleho rozměru. A zároveň jsem se tam snažila nazbírat nějakou inspiraci pro další analýzy, kterým se v Asociaci pro mezinárodní otázky věnujeme, ať už se to týká třeba klimatické bezpečnosti nebo klimatické diplomacie nebo zelené diplomacie. Díky. A ještě jsem se chtěla zeptat, jaké téma vás na konferenci zajímalo nejvíc? Bylo to teda tady to, co jste zmínila, nebo ještě třeba, když jste tam potom byla, tak něco, co ukázalo ještě vlastně překvapivější, zajímavější? Tam se to vždycky odehrává hrozně moc, takže vlastně člověk lituje, že se nemůže rozkouskovat a být na více místech najednou. Ale mě zajímala tématik, nebo vlastně ty kaskádovité dopady změny klimatu. Jak vlastně působí nějaký negativní dopad změny klimatu například na dodavatelské řetězce, jaký to má potom dál vliv třeba na potravinovou bezpečnost nebo právě na nějakou bezpečnostní situaci na druhém konci světa. Teď bych se zeptala na to též Pavla Zámyslického, který má trošičku jinou perspektivu z ministerstva. S čím vy jste vyrážel do Glasgow a jaké vás zaujalo nebo zajímalo téma nejvíce, prosím? Tak děkuji za dotaz, za pozvání. Určitě mě zajímalo, jakým způsobem se podaří naplnit ty ambiciózní cíle, které si Velká Británie dala před tím samotným COPem. To znamená v otázce ambicí, jak moc se podaří nebo nepodaří se přiblížit vlastně tomu cíli 1,5 stupně Celsia, co se týká jakoby nárůstu oteplení. Zda se podaří dohodnout vlastně pravidla pro pařížskou dohodu, ten Paris Agreement Rulebook, a zase, nebo kam se posuneme v oblasti klimatických financí, ztráta škod a vůbec, jak to celé bude vypadat. A ve finále tedy ta dohoda, podle mě ten výstup Glasgow rozhodně není špatný, takže je to určitě příslib do budoucna a samozřejmě jsme to celé intenzivně sledovali i z hlediska příštího roku, kdy vlastně povedeme Evropskou unii na COP27 v Egyptě, takže to bylo i pro nás taková vlastně poslední možnost, jak si ty věci úplně co nejblíž osahat, prozkoumat z hlediska úlohy toho evropského předsednictví, které je tam jakoby významným hráčem a zastupuje vlastně celou Evropskou unii na těchto vyjednáváních. Děkuji. Teď bych se chtěla na to též zeptat pana Zeleného, s čím vy jste vyrážel do Glasgow, co vás zajímalo nejvíce. Děkuji za pozvání, děkuji za dotaz. Já jsem do Glasgow vyrážel s podobným záměrem jako Romana, to znamená, abych vzhledem k tomu, že s tímhle těma konferencema zkušenost nemám, tak jsem chtěl nějak se seznámit s tím procesem, kterým ta vyjednávání na těch konferencích vlastně probíhají. A jelikož pracuji člověka v tísni v komunikačním oddělení, tak takovým mým druhým cílem bylo pozbírat příběhy zejména mladých lidí z globálního jihu a domorodých obyvatel, abych s ním mohl zpracovat a tady v České republice je prezentovat. Děkuji. Pro Báru Kvasničkovou to nebyla první konference ani první COP. Nicméně s čím vy jste tam konkrétně vyrážela, co vás tam zaujalo? My jsme tam vlastně vyráželi s Kristýnou jako zástupce mladé občanské společnosti nebo mladých lidí z Česka, vyráželi dvě s Kristýnou Šusovou a snažili jsme se mapovat příklady dobré praxe vlastně jednak toho, jak jsou vůbec mladí lidé jako v těch procesech rozhodování o klimatu zapojení a potom jakým způsobem jsou předávány různé podněty toho, co si mladí lidé přejí, aby se dělo hlavám států. Děkuji. A pane Bursíku, vy jste vyrážel do Glasgow v delegaci i s pražským primátorem, předpokládám s klimatickým plánem, nicméně vlastně co vás tam zaujalo, v čem to třeba bylo trošičku jiné a co tam bylo pro vás nejdůležitější? Dobrý den. T-
tak pro mě to byla, nevím, 5., 6. klimatická konference, ale trochu v jiných botách, protože dříve jsem tam byl buď přímo za Českou republiku, nebo dokonce v době českého předsednictví jsme tam mluvili za Evropu. Takže mě samozřejmě jako primárně zajímalo to, co popisoval Pavel Zámistický, to znamená, nakolik se podaří posunout dopředu a vlastně ty záměry, závazky z Paříže. Bylo zřejmé, že není možné dosáhnout všeho, ale zároveň vlastně jiné příležitosti, nežli takovéhle globální setkání, nejsou a neexistují. Takže mě to, jako z jedné strany mě zajímal ten výsledek, řekněme, z toho globálního pohledu, kvůli nějaké klimatické, řekl bych, planetární odpovědnosti. No a ty nové boty, jako ta nová rola tkvěla v tom, že jsme udělali jako malou delegaci Prahy, to byl pan primátor, náměstek primátora Hlubuček, který inicioval celou tu práci okolo klimatického plánu, já dva poradci a protokol. A když jsme tam nejenom prezentovat ten plán, ale vlastně jsme se zúčastnili akcí, je dobré vysvětlit, že vlastně Spojené národy vedle toho, že tahle rámcová konference o změně klimatu umožňuje zástupcům států světa diskutovat a hledat nějaký společnou řeč a kompromis a východiska řešení, tak vedle toho ještě celá řada iniciativ nevládních, jako jsou právě iniciativy měst nebo škol, privátních firm a tak dále. My do jedné takové iniciativy Race to Zero jsme se jako Praha zapojili a měli jsme tam celou řadu bilaterálních jednání, která ještě třeba v průběhu debaty popíš. Děkuji. Teď se zeptám paní Stuchlíkové na trošičku jinou perspektivu, a to je ta perspektiva britská, která v tomhle směru přece jenom byla jiná než perspektiva jiných zemí. Notabene Británie, ta země, která vlastně začala s průmyslovou revolucí a vlastně podle propočtu je zemí, která asi bohužel jako nejhůře přispěla k tomu zvyšování teploty, byť je to možná jakoby sporné. Jaké očekávání vkládali do konference Britové, jaké priority si stanovili? Ten dotaz smyslu se vlastně tady už řekl Pavel Zámistický, že jeho to zajímalo, takže jak to bylo? Tak já bych řekla, že tam se dá rozlišit ta očekávání na několika úrovních. Ta první, možná, kterou se začalo řešit úplně nejdříve, tak to byla otázka organizační, protože je to největší, šlo o největší podobnou akci, kterou Velká Británie kdy hostila. Navíc to byla taková obrovská mezinárodní akce v dobách covidu, takže ta logistika byla jako velkým tématem až do poslední chvíle. Nicméně to samozřejmě není to úplně nejdůležitější, byť to přispělo k tomu celkovému úspěchu. Velká Británie měla 4 hlavní cíle pro COP, pro ta vyjednávání. Byla to bezkratce mitigace, adaptace, finance a spolupráce mezinárodní. Trošku to rozvedu. U té mitigace tak to bylo to, co už tady několikrát zaznělo, pokusit se ty emisní závazky schromáždit tak, aby se podařilo udržet ten cíl oteplení pod 1,5 stupně do konce století. Pokud jde o adaptaci, tak tam jde o zejména finanční podporu adaptačních opatření v zemích, které jsou nejvíce postiženy klimatickými změnami. U financí, tak tam jde o ten už delší dobu trvající závazek, potvrzený i v Pařížské dohodě, že vyspělé státy budou přispívat alespoň 100 miliard dolarů každým rokem na klimatické potřeby do klimatického fondu. Takže to bylo další velké téma k řešení. A to poslední téma bylo, jak už tady také padlo, tak vlastně nastavení té spolupráce do budoucna, dokončení toho pařížského rulebooku, nastavení otázek transparentnosti, nějakých jako technických pravidel reportování a podobně. Takže tohle to byly takové ty 4 hlavní cíle pro ta oficiální vyjednávání, ale Velká Británie, jakožto hostitelská země, potom stála i za celou řadou dalších iniciativ, o kterých jsme potom mohli číst v médiích, například iniciativa o deforestaci, respektive zastavení kácení lesů ve velkém a podobně. A to je takové to další sada priorit, které britský premiér Boris Johnson nazval, že to je summit, který bude cash cow, cars and trees, aneb o penězích, uhlí, autech a stromech. A to byly ty hlavní deklarace, které se tam potom diskutovaly. Takže těch cílů tam bylo několik na několika různých úrovních.
Děkuji. Teď bych se zeptala zase úplně všech, a to v čem byl podle vás COP26 úspěšný a v čem naopak selhal? Jestli můžeme začít s panem Zámyslickým, prosím. Ano, já už jsem to naznačil v tom svém prvním vystoupení. Já si myslím, že obecně se podařilo naplnit většinu těch cílů, které právě byly dopředu takhle dané ve většině těch oblastí. Samozřejmě vždycky záleží na úhlu pohledu. A teďka, když to hodnotím z pohledu České republiky nebo Evropské unie, tak většina těch cílových věcí byla dohodnuta. Samozřejmě nás může mrzet, že jsme se mohli třeba posunout ještě trošku dál, co se týká vlastně finálního rozhodnutí Glasgow PAC, což bylo takový 9-stránkové, 10-stránkové rozhodnutí, které vlastně se snaží jakoby vytýčit ten směr do budoucna a kde jakoby se řešilo do posledních chvil vlastně budoucnost odklonu od uhlí a od podpory uhlí, kdy vlastně jakoby poměrně hlasitě se tam ozvala na konci Čína, Indie, tady ty dva státy, prostě se jim to zdálo už jakoby moc silný text, s kterým by jako dokázali žít, takže ve finále ten text se musel nějakým způsobem ještě upravovat a jakoby zjemňovat, tak tady to je možná jakoby škoda z hlediska těch výstupů, že se tam nepodařilo dosáhnout víc, ale právě jde o to, že se toho kopu účastní 197 států světa, takže jakoby najít nějaký rozumný kompromis pro všechny je strašně jakoby složité a ve finále jakoby nikdo neodjíždí úplně spokojen. To je asi jakoby takové univerzální pravidlo, že každý odjíždí trošku zklamaný a trošku spokojený a to je pak asi ve finále jediná možnost, jak docílit nějakého jako kompromisu a nějakého rozumného výsledku. Děkuji. Jestli můžu dát slovo paní Stuchlíkové tady k tomu, prosím. Děkuji. Já musím s panem Zámyslickým souhlasit. Samozřejmě nikdy není možné mít multilaterální dohodu, se kterou budou spokojeni úplně všichni, ale tak bohužel multilateralismus nefunguje. Nicméně z té britské perspektivy summit Glasgow byl velkým úspěchem, protože pokud se podíváme na to, jakým způsobem se o něm přemýšlelo ještě rok předtím, než se uskutečnil, tak vlastně vůbec nebylo jasné, jestli se povede dojednat, řekněme, ten pařížský rulebook. Tam to nebylo jasné do poslední chvíle, tam se kvůli tomu ještě protahovala ta jednání. Nebylo vůbec jasné, jestli se podaří dostat k jednacímu stolu ještě vlastně před rokem, kdyby se to uskutečnilo v původní době, tak by to bylo období, kdybychom nevěděli, jestli Spojené státy budou nějakým způsobem se aktivně účastnit těch vyjednávání. A zároveň pokud jde o ten současný jazyk, který Pavel Zámyslický zmínil ohledně uhlí, tak v zásadě britští vyjednavači se shodují na tom, že kdyby jim někdo před rokem řekl, že se jim povede dostat do toho výsledného textu frázi o face down, nikoli jako úplně face out, ale jenom teda řekněme lehčí formulaci, tak i tak by to brali všemi deseti. Takže jedna věc je, že máme všichni nějaké jako idealistické vize toho, jak by to taky mohlo vypadat. Na druhou stranu v těch stížených podmínkách pandemických a prostě objektivně jako složitých na cestování. Už to, že se ten COP uskutečnil a že se povedlo dojít k nějakým společným závěrům, které jsou silnější, než byly na těch předchozích jednáních a zároveň, které uzavřely některé ty už dlouhodobě otevřené kapitoly, jako je právě ten pařížský rulebook, tak to je jednoznačně krok vpředu. Děkuji. Teď bych se zeptala pana Bursíka, prosím, tady na to též. No já to hodnotím také jako spíše pozitivně. Myslím si, že první pozitivní věc je, že už se nemluví o 2 stupních Celsia, ale všichni se shodují na 1,5 stupní Celsia. Důležité je vlastně ty NDCs, ty dobrovolné závazky států, když se posčítají, tak vzpomeňme, že když jsme byli v Paříži, tak ty závazky dávaly nějakých 3,7 stupně nad průměrnou teplotou před průmyslovou revolucí, cílíme na 1,5 a teď jsme se posunuli na 2,4, takže i když tam jako byla hodnocena kriticky role Indie a Číny a neúčasti Ruska Číny, tak přeci jenom například Indie to jako posunula
tohle. A mně přijde úplně nejdůležitější to, že se podařilo prolomit takový ten mechanismus, my tomu říkáme mechanismus ráčný, to znamená, že se vlastně, že ten cyklus, kdy státy přijdou znovu s aktualizací těch svých cílů, které se posčítají a víme, kde jsme jako lidstvo, tak tenhle cyklus pětiletý byl prolomen a vlastně byla dohoda, že bude jeden rok. To znamená, že nestrácíme pět let, ale máme jeden rok, kdy v Egyptě se dá očekávat, že zase ten posun by mohl být významný. Já si myslím, že už vlastně jako ty trendy jsou jasné. Takže když třeba, jak popisoval Pavel Zámyslický tou textaci okolo uhlí, tak já, když jsem potom četl různé komentáře i vlastně od celosvětových ekologických nevládních organizací, tak už samo to, že tam to uhlí je zmíněno, je jako vzkaz dostatečně jako zřejmý pro investory, kteří by chtěli ještě v budoucnosti investovat do uhlí, že ten směr není správný. No a myslím si, že takhle z pohledu těch vyspělých zemí bych řekl, že tam, že ta spokojenost je větší, že ten posun je tam významnější. Mám-li být jako, se snažit být objektivní a myslím si, že ty rozvojové země byly, sice mohly ocenit to, že se zdvojnásobily peníze na adaptaci, tam se hrála významnou roli EU, která tam poskytla největší objem peněz, ale nepodařilo se Evropě a Spojeným státům vytvořit nový fond, který by byl pro úplně ty kritické extrémní jako situace, kdy potřebují ty nejchudší státy finanční prostředky, aby se prostě dostali z nějakých prostě katastrof. Takže a plus myslím si, že tam je jako vlastně od těch nejchudších a rozvojových zemí vlastně nespokojenost tím, že se ještě nepodařilo naplnit ten klimatický fond těch 100 miliard dolarů ročně, i když tam je odhad, nemýlíme se, že během dvou let už bychom z těch 80 miliard měli být na 100 miliardách, takže v pořádku. Mě by samozřejmě zajímalo, jak tam, jak i Pavel vidí tu roli Evropy, kterou jsme tam hráli jako Evropská unie. Já jsem z toho měl pocit, že vlastně to načasování, ten Fit for 55, jako celá ta architektura, kterou představila v červenci komise, takže to bylo dobře načasováno a že tam Evropa jako měla s čím jít, tam měla dobrou vyjednávací pozici, ale určitě rád ještě na to téma budu tady diskutovat. Děkuji, určitě se dostaneme k roli EU určité a k balíčku Fit for 55 a možná i k tomu, jak mluvil premiér Babiš, který mluvil o Fit for 55 a Green Deal. Nicméně teď bych se ještě zeptala Báry Kvasničkové tady na to zhodnocení. Jo, no tak jako asi nejprve bych řekla tu kritiku a to je prostě, že jakoby že těma emisema, o kterých se dohodujeme, tak vůbec nemíříme k tomu, abychom měli a to je to oteplení o 1,5 stupně do konce století a to si myslím, že vlastně jako z toho plyne kritika jako největší části jako mladé generace a občanské společnosti, protože je tam pořád prostě obrovská propast mezi sliby a činy politiků. Ale jako COP není místo, kde se ty emise dají snížit, jo? To je místo, kde se bavíme o tom, jak se podaří snížit a to mně to přišlo jako vlastně obrovský úspěch, jako souhlasím, že je opravdu velký pokrok, že tam vůbec je to uhlí jako takové, myslím si, že i v České republice je to do určité míry pořád jako horké téma, že pro někoho, že někdo vlastně nevidí jako ještě důvod třeba vlastně proč jako vůbec řešit odchod od uhlí, takže si myslím, že i nám to může dost pomoct a potom bych zmínila, že do toho samostatného textu finálního se vlastně dostala zmínka, že by mladí lidé měli být zahrnuti v rozhodovacích procesech o klimatu na mezinárodní úrovni, národní a lokální, což si myslím, že taky vlastně je velký úspěch, protože že na té konferenci je nějaký zástupce jako mladé společnosti, někdo, kdo na planetě ještě bude pár let a kdo chce mít dát děti, si myslím, že taky jako mění tu dynamiku, jenom ta přítomnost, že to může pomoct, takže asi vesměs pozitivní. Děkuji a ještě se zeptám Jakuba Zeleného, prosím. Tak ta konference podle mě dopadla tak jako různě, už to tady bylo zmíněné, podle toho, kdo to hodnotí pro jako obyvatele, řekněme toho bohatého severu, to asi bylo docela pozitivně, ale konkrétně jako zástupci globálního jihu a domorodých obyvatel
různých ostrovních zemí a mladých lidí, tak že zrovna moc jako nadšení z toho výstupu nebyli. Druhá věc je samozřejmě, co se stalo na konferenci a co se bude dít po ní. To je, takže prostě zhodnotit ten kop vlastně bude možný až s nějakým odstupem, jestli skutečně se tam něčeho dosáhlo nebo hmatatelného nebo ne. Za mě, co bylo docela zajímavé, bylo, že se na té konferenci také hodně jako mluvilo o roli třeba lesů, biodiverzity, přírody, té otázce změny klimatu, což si tuším, že úplně nebylo tak velké téma předtím. A právě třeba, co bylo zajímavé, že tam jako hodně privátních subjektů se tam zavázalo, že právě na ochranu lesů a biodiverzity a třeba zastavení odlesňování budou vyčleňovat poměrně nemalé finanční prostředky, což vidím jako velký posun, nebo i jako právě i prostě třeba firmy, které se zabývají potravinářským průmyslem, velké firmy, tak se tam zavázaly k tomu, že budou s přírodními zdroji nakládat jinak. Hodně se tam skloňovala tématika přírodě blízkých opatření, což za mě bylo opravdu skvělé, že se tam prostě nehovoří jenom, řekněme, o energetice a tak dále, i právě o biodiverzitě ekosystémech. Takže to pro mě bylo hodně důležité, velký přínos tohohle konference. Děkuju a ještě poprosím Romanu Březovskou tady k tomu. No já hodnotím pozitivně, že vlastně se všechny státy vůbec byly schopny na něčem domluvit a že se ta debata v určitých tématech posunula dál. Už jsme tady zmiňovali tu problematiku ztrát a škod. A třeba tady bylo zajímavé, že protože to je vlastně taková pandořiná skřínka, je to politicky světlové téma a v tom závěrečném textu vidíme, že státy se domluvily na tom, že vlastně budou dál řešit tuhle problematiku vlastně na dalších kopech. A že třeba i vznikne nějaký fond, který by potom pokrýval už způsobené ztráty a škody vzniklé z negativních dopadů a změny klimatu. A takže třeba tohle je určitě pozitivní krok. A samozřejmě souhlasím s většinou, nebo se vším, co bylo řečeno předtím. A mě ještě zaujalo to, že například skotská vláda, jako první vláda vlastně na světě, slíbila mobilizovat přes milion liber, do fondu, který je přímo zaměřený na ztráty a škody v rámci nějakého jiného většího fondu, ale tím vlastně byla takovým pionýrem a otevřela další téma, které potom bude zase hluboce diskutováno na dalších kopech. Děkuju. Teď bych se chtěla zeptat Báry Kvasničkové, protože vy jste tady zmínila, že vlastně tam se spíše věci slibovaly, dohadovaly, že ve skutečnosti vlastně, nebo že ten pocit z toho je pozitivní. Přesto tady máme nějaké sliby politiků, závazky, ty míří do roku 2030 podle analýz na 2,4 stupně Celsia, do roku 2050 potom na 1,8 stupňů Celsia. Mohou si to mladí lidé ale třeba vyložit tak, že se reálná opatření odkládají až na další generace? Ano, na 100%, nebo i to tak je, prostě protože žijou nějaké první jako výpočty toho, že prostě spalování fosilních paliv nám může zkomplikovat život na planetě, jako jsou staré desítky let a byl vlastně záměrem jako velkých společností, že to klima řešíme až takhle, vlastně až teďka, jako když je pozdě, ale jako věřím, že stále to můžeme přehodnotit a otočit a zlepšit to pro všechny. No ale jako už i dneska vlastně žiju pro velkou část na těch jako nejchudších obyvatel to představuje skutečně jako velká rizika a do roku 2030 a do roku 2050 nemají před sebou jako velké věci, na které se těší, spíš naopak a to nejenom jako s těmi výkyvy počasí, ale i s těmi všemi jako ekonomickými a společenskými problémy, které se s tím pojí, takže cítím v podstatě, jako, že naše mladá generace, která vyrůstá jako v nějakém ještě pořád svobodném systému a máme svobodu slova, takže jakoby, se musíme ozvat hlavně i za mladé lidi, třeba tady z těch zemí, které prostě už dneska jsou na tom špatně a zároveň, které ani nemají generace, které nemají svobodu slova k tomu, aby vůbec jako třeba řekli, že jejich vláda prostě nedělá dostatečně k klimatu, jako já si můžu dovolit říct, že nejsem spokojená s tím, co dělá moje vláda ke klimatu
a nic se mi nestane a nikomu to může pomoct, takže si myslím, že to naštvání té generace jako je úplně oprávněné a sama se tomu věnuji a myslím vlastně všichni se tomu věnujeme jako jenom prostě kvůli tomu, že chceme být na planetě, no, což mi přijde, že je úplně legitimní požadavek. Bohužel. To je samozřejmě skutečně důležitý postoj. Nicméně vnímala jste i vy třeba přímo v Glasgow právě rozdílné postoje těch mladých lidí, jak jste zmínila, konec konců my jsme už na jedné debatě o tom tu se spolu bavili, že vlastně někteří mladí lidé ze zemí, kde dejme tomu není taková svoboda slova, takže vlastně nebyli schopni nebo nedokázali, možná se báli k tomu takto vyjadřovat. Vnímala jste něco podobného i v Glasgow, zároveň v době COPu byla řada demonstrací, Extinction Rebellion a tak dále, demonstrovali vlastně nejenom v Glasgow, ale i po světě. Jak tohle všechno vlastně působila, ta atmosféra a zejména zase z té perspektivy těch mladých, kteří tam byli přítomni? No, jako nebyla jsem všude a pořád, takže to asi nedokážu správně ohodnotit, ale možná je vlastně důležité říct, že jakoby ti samí mladí lidé, nebo vlastně nejenom mladí lidé, ale jsou jako skutečně všichni, jakože ti lidé, co vyjednávají, to, co z COPu vzejde, jsou současně ti lidé, kteří se třeba podílí i na výzkumu a kteří potom jdou ulic a kvůli klimatu demonstrují a zároveň pořádají i nějaké jako aktivistické happeningy v rámci toho COPu. Takže člověk jako, myslím, že může být dostatečně frustrovaný s tím, že ten proces není tak super, nebo že se to děje pozdě, nebo že třeba média to zajímá až teď, nebo celou společnost, ale zároveň jako pořád se může snažit a všichni, jako všichni, co tu jsme, že, tak se vlastně snažíme nějak přispět. Takže je to takový protichudný. No a jako myslím si, že jo, hlavní jako narrativ mladé generace je spíš, že je to absolutně nedostatečné, to, co se na COPu děje a je, za mě je strašně důležité, že tady ten hlas vůbec je, protože vlastně i všechny třeba ty přípravné setkání s mladými lidmi, které jsou jako slouží v podstatě k tomu, aby politikům mohli dát nějakou jako argumentační munici toho, že je tady velká část společnosti, že dnes je mladá generace třeba 1,8 miliardy lidí na planetě, tak že tady se skupinu to zajímá a chce, aby ty kroky byly co nejambicioznější, takže si myslím, že jako můžu pomoct. No a, ale jinak jako, tak no, myslím, že jinak jako naštvání a tady se to všechno stále trvá a že snad bude jenom víc a víc demonstrujících a víc lidí, co se, no, co klima bude řešit. Děkuju. Já bych se teď chtěla zeptat Pavla Zámislického a Romany Březovské postupně. Jaké hlavní pokroky vlastně ta vyjednávání přinesla? My jsme si tady už zmínili základní věci, nicméně podařilo se třeba uspokojivě vyřešit například článek 6, tedy mezinárodní obchod s uhlíkem. Jestli můžeme začít s Romanou Březovskou a pak pan Zámislický, prosím. Tak to, co vlastně je ten úspěch, je a to, co už tady bylo často zmiňované, takže to, že vlastně státy musí do konce příštího roku předložit svoje aktualizované směrem nahoru a to jsou NDC, svoje příspěvky ke změně klimatu, což se týká i Evropské unie, takže tady bude třeba zajímavé sledovat debatu, jestli náš cíl, který je nyní 55% vlastně do roku 2030, tak jestli budou členské státy EU schopny ho třeba navýšit. Protože vlastně k tomu se státy zavázaly. Určitě je například důležité, že vlastně report, který byl vydaný mezivládním panelem pro změnu klimatu, byl přivítán těmi smluvními státy a tím vlastně řekli, že věda je pro ně důležitá. A to není vlastně taková banální záležitost, protože za vlády třeba Donalda Trumpa tak vlastně hodnota tohoto reportu byla spíše minimalizovaná a vlastně ta věda neměla tak silné postavení v těch vyjednáváních. No a už jsem zmiňovala právě problematiku ztrát a škod, takže tady je důležité, nebo je úspěch, že bude klíčové, že ty debaty v této oblasti budou dál pokračovat a že státy jsou připraveny vlastně řešit tuhle pandořinu skřínku. A co se týče toho článku 6, tak to je vlastně kritický článek, který vlastně je důležitý k tomu, aby například se mohly provázat systémy s emisními nebo systémy ETS
takže z obchodování nebo byl prostě systémy, které se týkají obchodování s emisními povolenkami a vlastně tam se jedná o tři články, je to poměrně technická záležitost, mám zámecký mě asi ještě doplní, ale bere se to jako úspěch a tam je vlastně i důležité zmínit to, že nějaké peníze, které vlastně vyplynou z obchodování s těmi kompenzacemi, které státy potom mezi sebou budou vyjednávat, tak tyto peníze půjdou třeba do adaptačního fondu. Takže tady vidíme i propojení vlastně té mitigace a adaptace a i nějaké rozvojové spolupráce. Děkuji a poprosím o doplnění pana Zámyslického. Děkuji. Já si ještě zareaguji na tu vaši předchozí otázku, protože takhle samozřejmě z nějakého pohledu to může vypadat, že jako ta akce se odkládá a nechává se na mladší generace, ale jakoby tak tomu podle mě úplně není, jako určitě ne třeba v Evropě, kdy vlastně spoustu věcí se už v tuhle chvíli jako děje, to znamená, máme tady systém s emisními povolenkami, kde cena povolenky už je asi skoro 85 euro, to znamená, asi 40% emisí je pokryto tím, že znečišťovatelé platí a motivuje je to samozřejmě snižovat emise dál a je tady řada dalších jakoby, politik. Proto emise teda v celé Unii nebo v Evropě dlouhodobě jakoby, klesají a zatím to vypadá, že ty cíle, které máme, tak plníme. A teďka do roku 2030 to bude prostě o, si myslím, velmi zásadním kroku dopředu, jak už bylo zmíněno, ten cíl snížit emise alespoň o 55%, tak je to další jakoby významný krok na cestě k neutralitě, k cíli k roku 50, což znamená jako kompletní transformaci ekonomiky, takže jakoby nenecháváme to úplně na to, že by se řeklo, teďka 20 let počkáme a pak to necháme na těch, co přijdou po nás. Samozřejmě je otázka, asi kdybychom se podívali na ty plány všech ostatních zemí, jestli skutečně tam není nějaké takové, jako taková ta úvaha, dejme si cíl k roku 50, 60 nebo 70 a to je za takovou dobu, že mezi tím se spousta věcí stane a uvidíme. Jo. Ale jde o to, aby ty státy měly samozřejmě nejenom tady ty svoje dlouhodobé strategie, ale aby měly i nějaké NDC, které jsou k roku 2030 většinou, a aby snižovali emise jakoby neustále, jakoby krok za krokem, ne aby jako jenom vyčkávali a stanovovali si jenom ty dlouhodobé cíle. A kromě tady těch NDCs a pledges, tak bych řekl jako určitě, když řeknu k tomu Paris Agreement Rulebook, protože technicky, jak už říkala kolegyně, tak už se jako moc neanalyzuje, ale řekl bych, tam jsou tam tři důležité věci. Jednak je tam takzvaný common time frames, to znamená, že každých 5 let by mělo docházet k takovému cyklu, kdy se právě vyhodnotí plnění těch NDC z těch závazků jednotlivých států a ty státy by měly přijít jakoby s jejich navýšením nebo nějakou aktualizací. A potom transparency framework, to znamená to, že se podařilo poprvé vlastně dohodnout, že všechny státy světa budou mít jednotné tabulky pro vykazování emisí. To vlastně teďka se o tom moc nemluvilo, že pouze asi 30 států světa, mezi ně patříme i my jako ekonomicky vyspělé, tak vlastně vykazoval poměrně, nebo vykazuje každoročně poměrně přesně o emisích jednotlivých sektorů ekonomiky a v podstatě ty zprávy procházejí nějakou mezinárodní review a je nad tím dohled. Těch ostatních asi 150 států světa nebo 160, tak jakoby ten reporting má daleko jednodušší a teďka vlastně ten pokrok je takový, že by všechny státy světa měly mít jako stejnou kvalitu těch dat o emisích, propadech, sektorů, kdy zprávy jsou opravdu jakoby mnoha stránkové a, nebo mnoha i set stránkové. A takže tam je důležitá ta kvalita, to znamená, že budeme moct jako lépe ověřit, jak na tom skutečně třeba Čína je s emisemi, a nebudeme muset čekat 5 let, až nám přistanou data o CO2 jenom, jo? Ne o skleníkových plynech, ale jenom o CO2 na základě nějakých údajů o spálené množství uhlí a plynů a dalších látek. A ten poslední, ten článek 6, to je o tom, že vlastně ty státy, jako třeba Argentina nebo Brazílie, budou hostit projekty třeba zaměřené na snížení emisí metanu ze skládek,
na základě vyprodukovaného úspory emisí dostanou kredity, které potom zpeněží a které vlastně jim přinesou jakoby podporu pro ty projekty v té dané zemi. Ale tam je otázka, která se asi vyřeší do budoucna, a to je jakoby, jak ten mechanismus bude v praxi fungovat, protože státy typu Brazílie, které byly úplně nejvíc hlasité tady v tom celém procesu vyjednávání toho článku 6, ty pravidla chtěly úplně co nejvolnější a chtěly tam naopak ještě napumpovat do toho kredity, které pochází z Kyotského protokolu. Jo? To znamená, vedlo by to jenom k tomu, že by se vlastně do toho trhu vrhly miliardy kreditů, o které by nebyl velký zájem, které by se nedaly moc využít. To znamená, ta jejich cena by se blížila nule a ty peníze, které by generovaly, by skutečně byly nízké. Takže jakoby podařilo se poměrně dobře dohodnout nějaký kompromis ohledně článku 6, ale o tom jako o té jeho úspěšnosti, kolik bude vznikat kreditů, jaké projekty a jak kvalitní, to si myslím, že ještě uvidíme za pár let. Děkuji. Teď bych se ještě vrátila k určité pozici Britů. My už jsme slyšeli, že vlastně Britové byli spokojeni, že ještě před rokem vůbec neočekávali, že by to mohlo dopadnout tak, jak to vlastně dopadlo. Nicméně bych se ještě chtěla paní Stuklíkové zeptat, domníváte se, že pomohlo těm vyjednáváním rok navíc, který vlastně Britové získali kvůli covidu, že se to odsunulo, a myslíte si, nebo měli Britové ve vyjednávání nějaké spojence nebo nějaké silné spojence, tam asi nastala velká změna i se směnou v prezidentském křesle v Bílém domě v USA. Myslíte si, že se podařilo Britům právě s jejich diplomatickými zkušenostmi některé země zapojit intenzivněji, než se původně zdálo? Tak ten rok určitě svou roli sehrál, protože nejenom to, že se změnilo obsazení Bílého domu ve Spojených státech, ale obecně ta diskuze se posunula. Máme tady novou zprávu IPCC, máme tady nějaké jako další zkušenosti obecně obyvatel planety Země s tím, co můžou klimatické změny přinést. A ta debata se posouvá kupředu a tudíž ta atmosféra, ve které se letos konal COP26, je úplně jiná, než jak kdyby probíhal minulý rok v listopadu. Takže určitě tohleto po téhleté stránce ten rok spíše pomohl, než nepomohl. Co se týká těch partnerských nějakých dalších států a podobně dalších pomocníků ve vyjednávání, tak sluší se zmínit Itálii, která byla vlastně tím spolupořadatelem spolu s Spojeným královstvím. Zároveň tam samozřejmě je spousta dalších faktorů, které hrajou roli, které prostě nějakým způsobem ovlivňují ten způsob toho vyjednávání. Asi, když se podíváme třeba na ty nejzranitelnější státy, tak to jako není delegace, která by měla mnoho vyjednavačů, kteří by přebíhali z jedné místnosti do druhé, ale na druhou stranu jsou to oni, kteří jsou tam, dávají vážnost těm slovům, když mluví o tom, jakým způsobem přímo jejich zemi ovlivňují změny klimatu. Takže myslím si, že ten celkový výsledek je prostě opravdu diplomatickou snahou celé řady aktérů, všech těch, kteří přijeli do Glasgow, ale zároveň, jak už tady padlo, tak ty dva roky předtím byly velmi intenzivní, co se vyjednávání týče. Prezident Alok Sharma objížděl prostě celou řadu států osobně a snažil se být v co nejvíce těch jednání. Takže myslím si, že určitě je to výsledek nějakého procesu, který by asi vypadal jinak, kdybychom se bavili před rokem. Nicméně nemyslím si, že by se mělo stát pravidlem, že bychom odkládali všechny konference o rok jenom proto, abychom dosáhli lepších výsledků. Byla to prostě situace, která nastala, se kterou se všichni nějakým způsobem pokusili poprat nejlépe, jak to zvládli. Děkuji, ještě se doptám tady k tomu, zda Britové teď pracují s tématem klimatu i po COP26 nějak intenzivně. Je, protože pro Británii předsednictví vlastně začalo teprve v Glasgow, nikoli skončilo, takže tam ještě vlastně celý ten příští rok až do příštího COPu v Egyptě bude Británie předsedat těm mezinárodním jednáním a je snaha tu implementaci opravdu co nejvíce posouvat kupředu, aby to nezůstalo u toho, že státy v Glasgow podepsaly nějaké deklarace, k tomu se asi ještě taky dostaneme právě o té třeba deforestaci nebo elektromobilitě a podobně, aby to nebylo jenom prostě
o tom, že někde připojili svůj podpis, ale aby se podnikaly konkrétní kroky, takže tam bude Británie určitě se snažit nějakým způsobem facilitovat tu debatu nadále a pomáhat i třeba tam, kde bude potřeba s přípravami toho dalšího kopu. Určitě tam budou velmi intenzivní diplomatické kontakty s Egyptem. Dobře, děkuji. A teď se ptám obecněji a zeptala bych se velké části z panelistů a to, které země vyšly ze summitu pozitivně a které naopak snahy o řešení spíše brzdily nebo pořád ještě brzdí. Jestli můžeme začít s panem Bursíkem, prosím. No, já se vám trochu jako vymknu tomuhle charakteru té debaty. Já budu trochu nedisciplinovaný, abych jako zareagoval, malinko to oživil, aby to nebylo jako suché, máte to komplikované. Já bych, první věc bych rád řekl, že pokud jde o nějakou jako frustraci s Glasgow a mladá generace odkládání na ty generace budoucí, tak já bych rád řekl, že v Praze jsem podstatně více frustrovaný, než v Glasgow. To je jako první teze. A že si myslím, že kdyby buď, já nechci, aby osobně, aby většina obyvatel navštívila Glasgow, to by nebylo environmentálně zodpovědné. Ale myslím si, že vlastně jako přenos těch zkušeností, to, že se potkají země, které skutečně mají úplně odlišné startovní podmínky, odlišné možnosti. A na jedné straně je tam prostě Tuvalu, které stát prostě v Pacifiku severovýchodně od Austrálie, který jako na každém kopu velice silným hlasem volá, že jako jeho existence skončí. A na druhé straně jsou tam země, které se, nebo Evropská unie jako spolek zemí, které se snaží jako být jako vpředu a prosazovat jako politiky, které budou odpovídat tomu vědeckému poznání, tak to si myslím, že je jako ohromná zkušenost, která totiž odstraňuje to otřesné sobectví, kterému jako my jsme doma, s kterým my jsme konfrontováni. Vlastně ten jako sobecký postoj, že my jsme jenom zlomek a co bychom jako, co záleží na nás, jak si v tom řešení a tahle ta psychologie je vlastně úplně to nejmarnější podle mě jako v té diskusi. A pak jsem chtěl říct ještě jednu věc, kterou vidím jako jaksi nadějně a snadně už jako věřte při té životní zkušenosti. Už jako před pár desítkami let jsem jako si někam jako naznačoval, kam ten vývoj bude a v době, kdy to téma bylo úplně na okraji, tak jsem mluvil o vystoupení ze závislosti na ropě a o obnovitelných zdrojích energie a zastavení spalování uhlí a tak dále. A já si myslím, že teď jsme prostě ve fázi, kdy se tady objevují inovace a máme úplně vlastně jako moderní nové technologie, ale i přístupy. Dostaneme se i k změně životního stylu, která bude nevyhnutelná, bude to prostě souviset s nějakým flexitariánstvím a vegetariánstvím a tak dále. Prostě nevyřeší to pouze ty technologie, ale jsme na počátku. A vlastně se to teprve vlastně v nějakých pilotních projektech ty technologie začínají. A já si myslím, že víte, jak to běží. V momentě, jako, kdy to začíná, tak to působí, tak vlastně převládá strach, obavy z neznámého a vlastně se jako prosazuje to relativně pomalu. Ale já si myslím, že tam pak nastává nějaký takový zlomový moment, kdy se vlastně to stává součástí jako životního stylu a vlastně se stávají ty inovace něčím, co je normou. A my jsme teď v nějakém takovémhle přechodovém období a myslím si, že to, co jako může být vidět jako nějaké odkládání toho řešení, tak zároveň vlastně ty technologie nastupují. Jo, vidíme, jak co cena povolenky, jak popisoval Pavel Zámestický, dělá v Evropě EU ETS a jakým způsobem jdou dopředu obnovitelné zdroje energie a víme, že uhlí končí. A teď jde jenom vlastně o to tempo a o tu rychlost. Takže bych rád, nějak jsem tam chtěl jako zarámovat tenhle obrázek. Pro mě velikým zklamáním byla Austrálie. To musím říct, že to byl šok. Ale netroufám si popisovat ty detaily. Já třeba vím, že v té Paříži John Kerry a jako jaksi Spojené státy udělali vlastně jako na pozadí ohromnou práci a tohle si myslím, že je spíš jako pro referování od Pavla Zámysleckého, protože on chodil na ty ranní briefingy v rámci EU, to byly vždycky jako nejzajímavější setkání, protože tam delegace prostě Německa, Francie, dříve Británie, teď už ne, že asi Britové byli mimo. Tak vždycky tam se člověk dozvěděl z toho zákulisí úplně nejvíc, ale i tak vlastně jako pokládám za
za ten text, když pak jsem měl možnost si přečíst ten climate pact a vlastně ho hodnotit, tak jsou tam formulace, které, když si mám představit, jak asi vypadalo přesvědčování Saudské Arábie nebo Indie, Číny, dalších, aby to podepsali, tak bych to prostě považoval jako za krok dobrým směrem a posun. A bude hrozně důležité na britském předsednictví, co dokážou udělat to směrem k Egyptu. A v pátek jsem měl příležitost hodinu mluvit s John Mertnem, který byl v Praze na britské ambasádě, někteří jste se s ním tam také sešli, že myslím, den předtím. Myslím si, že vlastně jako to odhodlání Británie pozitivně ovlivňovat a motivovat země k tomu, aby v Egyptě jsme se posunuli dále. Takže je to prostě otázka prestiže, souvisí to i s Brexitem. Británie má, budu úplně otevřený, Británie má důvod, proč napravovat dojem, takže věřím tomu, že se to zase prostě za rok posune dopředu. Pro EU to bude náročné, protože ledva začala debatou o Fit for 55, ta debata je prostě komplikovaná, je tam blok států a jsou tam prostě vlivy Ruska a dalších, které vidí tohle jako ohromnou příležitost Evropu jako rozbíjet a oslabovat její jednotu. Takže to je jako veliký cíl, nejenom obhájit během toho roku Fit for 55, ale zároveň ještě jít s ambicemi výše, jak tady bylo řečeno, tak tohle vidím jako hodně velké břemeno. Děkuji. Nejdřív asi bych dala slovo panu Zámistickému, protože pan Bursík tak nějak vlastně to slovo jeho naznačoval. Takže jestli můžete možná popsat opravdu jako, aspoň tak, jak můžete, pocity insidera z určitých vyjednávání a právě o nich pozitivních a negativních, třeba negativní pocity z australského postoje asi popisovala i média. Bylo tam třeba ještě něco dalšího, vy jste mluvil o kompromisu, který určitě je pozitivní, ale asi to není úplně pro všechny ideální. Jako, nebudu úplně asi zabíhat do detailů typu, jakože bych řekl, že nějaký stát to brzdil nebo nebrzdil. Jako, myslím si, že ve finále k tomu úspěchu Glasgow přispěly všechny státy, které by ve finále byly ochotní souhlasit samozřejmě. A ten když to člověk sleduje dlouhodobě ty vyjednávání, tak tam jsou prostě státy jakoby progresivnější, otevřenější a naopak jako ty, který ten proces jakoby se snaží spíš jakoby brzdit, státy, které jsou nevypočitatelné, to znamená jakože na nějakým nějaký během týdne, 14 dní třeba nejsou téměř vidět a pak jako na další session jsou schopný jako tam brzdit všech ostatních 195, 6, 7 států, který prostě čekají na to, až oni se moudří. Takže jako tady ten proces je velmi, velmi jako složitý. I to, že vlastně musíte balancovat mezi tím třeba, co chtějí ty bohatší státy, to znamená třeba tu transparentnost víc a víc ty závazky silnější, což je zase jako spojenství potom třeba s těmi malými ostrovními státy. A potom jakoby na druhé straně máte ty státy třeba Afriky, pro které je hlavní financování a ztráty a škody. Tak každý tam má prostě nějaké různé zájmy, každý tam má nějaký svůj vydírací potenciál. Řeknu, že v podstatě jako každému musíte něco stavit a něčím jako musíte tam najít nějaký kompromis, který jako se odvažuje na vložně jako bahách, ale neřekl bych, že v Glasgow samozřejmě bylo nejviditelnější potom, že jo, Čína, Indie, které tam vystoupily, kdy už to vypadalo, že všechno je dohodnuté a takže to vypadalo dramaticky, ale a samozřejmě Čína určitě nepochybuju, že i jako přes vliv na jiné státy se stojí potom uplatňovat jako vliv do toho vyjednávání, ale nicméně nechtěl bych na základě Glasgow toho jako označovat, že byl nějaký zásadní. Děkuju. Já bych se zeptala na nějaký analytický pohled i paní Březovské, prosím. Já bych chtěla v reakci na tuhle otázku zmínit Jižní Afriku, která vlastně patří do těch chudších států, ale na druhou stranu v Glasgow se podařilo sjednat politickou deklaraci ke spravedlivé energetické tranzici, a to ve spolupráci právě s Velkou Británií, s USA, s Francií, s Německem.
a také s Evropskou unií. A tady vlastně byla nastavena nějaká dlouhodobá spolupráce, kdy nejenom státy, ale vlastně i soukromý sektor, třeba v Jižní nebo právě v Jižní Africe, a ať už se bavíme o malých nebo i jakoby středních podnicích, bude zapojen do té spolupráce, do té tranzice. A ty bohatší státy slíbily, že budou mobilizovat 8,5 miliard dolarů v dalších 3 až 5 letech a tím vlastně naznačili Jižní Africe, že jí v té tranzici vlastně nenechají sami, že jí pomůžou. A je otázka, kdyby například vzniklo takovéhle partnerství třeba právě se změnovou Indií, a jestli by potom na závěr té konference třeba blokovala nebo vlastně chtěla vyměnit ta slova a nahradit face down za face out. Takže já bych jenom chtěla upozornit na důležitost právě těch partnerství a na to, jak je právě potřeba vytvářet ty sítě mezi státy, aby se vzájemně pomáhali, jak snižovat emise, tak potom i posilovat svoji klimatickou odolnost. Ještě k té Austrálii, tak to tam byla často zmiňovaná, ale spíš jako takový aktér v povzdálí, který vlastně trochu našeptával těm výraznějším státům, jak jednat a co říkat, ale vlastně nikdy, nebo z mé zkušenosti nikdy nevystupovali velmi jakoby radikálně proti ničemu, ale spíše tak by pozorovali svou povzdálí. Děkuju. Teď bych se zeptala ještě pana Zeleného, zase na trošičku odlišný pohled člověka z humanitární organizace. Teda nebyl účasten těch vyjednávání, tak asi ten můj pohled úplně není tak poučený jako předřečníků. Nicméně, jako, co jsem četl samozřejmě nějaké novinové články a takhle ty reportáže, tak jako velmi pozitivně na mě působí státy, které se přičlenily jak třeba k paktu, k aliance Beyond Coal and Gas, myslím, co to jmenuje. Tam je třeba Dánsko, Kostarika, Irsko, Francie, tak to je samozřejmě, to pro mě byly jako ty země, které jsou na té špičce, ty lídři, řekněme. A pak jako jsou nějaké země mezi, tak to člověka, zase já mám tu zpřesvědkovou zkušenost z nějakých článků a podobně, kdy třeba, nevím, jako Velká Británie, Amerika a podobně mají jako velké ambice nebo velká slova, ale pak jako se člověk dozví, že financují, nemůže povolit nějaké jako velké těžební projekty prostě v řádech několika dnů po skončení konference, tak to působí dost jako člověk fakt potom úplně neví, co si má myslet o takových zemích. No a pak jsou tam samozřejmě ty země, které už taky jako tady padly, které spíš asi tam figurovaly jako řekněme nějaký konzervativnější hlas, jak už třeba ta zmíněná Austrálie, Brazílie, Indie, samozřejmě Saudská Arábie a země tady té Arábii. Děkuji. Mě ještě zaujalo, jak tady pan Bursík zmínil domněnku, že Británie, která je velmi zajímavá, že tam možná chtěla trošičku zlepšit dojem po Brexitu. Já bych se chtěla zeptat paní Stupíkové, jestli ten pocit tam určitý je, nebo jestli, jako Británie obecně dlouhodobě řeší v posledních letech klima, je to tam veliké téma. Mohl tam v té prezentaci Brexit nějakou roli skutečně hrát? Já si myslím, že ne. My, když jsme se o tom bavili s kolegy, kteří byli součástí těch vyjednávání a pan Bursík tady už zmínil návštěvu jednoho z hlavních vyjednavačů Johna Mertna, který Prahu navštívil v minulém týdnu, tak on vlastně souvislost s Brexitem uváděl v jednom konkrétním případě, a to v tom, že Británie v tuto chvíli nemá ten zlý Brusel, na který by mohla házet povinnost dělat ta klimatická opatření. A tudíž vlastně britská vláda stála před rozhodnutím, jestli vůbec něco dělat, což se ukázalo, že je vlastně jediná možnost, protože prostě máme ty vědecké poznatky a víme, že je třeba jedna. A museli to tím pádem pojmout jako svůj úkol, postavit se za něj a začít ho vysvětlovat svým vlastním občanům. Což vzhledem k tomu, že v Británii v současné chvíli existuje konsenzus mezi oběma hlavními stranami, existuje nějaký jako víceméně společenský konsenzus, že je třeba posouvat ta témata dopředu a je třeba hledat cesty ke klimatické neutralitě, tak je to něco, co prostě tou společností v tuto chvíli hýbe.
ten COP tomu pomohl, protože samozřejmě se tomu dostávalo výrazně větší pozornosti a výrazně víc veřejného prostoru, prostě žilo tady tímhle tím tématem. Nicméně, myslím si, že opravdu jako linky s Brexitem bych v tom asi nehledala. Tohle to je téma, které je mnohem větší než Brexit a je to něco, co probíhá spíš, řekněme, paralelně jako příběh přípravy té konference a nějaké dozvuky Brexitu. Jsou věci, které běží paralelně a navzájem se neovlivňují. Já chci jenom poprosit, kdybyste někdo chtěli nějak zareagovat, tak mi to třeba napište do chatu. Ten online formát není úplně nejjednodušší, ale to by byla asi ta cesta k tomu, jak bych vám hned mohla třeba dát slovo v rámci reakce na předřečníka. Já bych se teď chtěla podívat na klimatickou spravedlnost, protože vlastně v souvislosti se summitem se hodně mluvilo a mluví o klimatické spravedlnosti, o tom, že nejhorší dopady už vlastně nyní pociťují často ti, kteří se na vzniku klimatické krize podílejí méně nebo nejméně dokonce. Zaznívají hlasy, že náklady je třeba přenést na znečišťovatele, včetně fosilních firem. Máme tady samozřejmě to, co zmínil pan Zámistický, že 40% emisí už je vlastně třeba tady v EU pokryto systémem ETS, na druhé straně 40% není ani polovina. A jak jste vlastně ze své pozice vlastně na summitu vnímali to téma klimatické spravedlnosti a specificky téma takzvaných ztrát a škod, které se v souvislosti s konferencí také hodně řešilo? A začala bych, jestli mohu, s panem Zámistickým, prosím. Ano, takhle, ten pojem jako spravedlnost klimatická je nějakým způsobem jako ukotven i už v rámcové umluvě OSN zmíně klimatu, kdy vlastně jako to se bere jako začátek vůbec řešení problému ochrany klimatu v roce 90. letech, kdy vlastně ta rámcová úmluva byla přijata a je to jako právě spravedlnost nejenom jako mezi státy chudšími, bohatšími, ale právě třeba mezigenerační, takže ono se to dá vykládat, nebo má to více jakoby významů a právě jakoby zaznívá volání právě po posílení té spravedlnosti. Samozřejmě se to ne úplně jednoduše dá nějak jako převtělit do nějakého jako textu rozhodnutí nebo nějaké jako jednodušší dohody, že doteďka jsme byli nespravedliví a odteď už budeme spravedliví, to takhle jako jednoduše říct prostě nejde. Je to taky hodně o nějakých jako pocitech. A třeba co jste uváděla jako příklad, tak samozřejmě součástí jsou i nějaké jako tady transfery financí, které se týkají právě toho, že byla dohodnuta částka 100 miliard dolarů jako pomoc těch bohatších těm chudším zemím. V tuhle chvíli jsme asi na 80% té částky, která měla být 100 miliard v roce 2020. Bohužel jsme skončili jenom asi na 80 miliardách, takže ještě chybí teda ten posun k té stovce a začne se hovořit potom o dalším čísle, o dalším závazku. A to je třeba právě jedna z těch věcí, které by měly nějakým způsobem vyrovnat to rozdílné bohatství a ty rozdílné kapacity, co se týká jako možnosti investic. A zároveň by tam mělo také dojít k tomu, že bude jakoby víceméně ta částka rozdělená jakoby půl na půl mezi mitigací a adaptací. Znamená, že se bude vyplácet nejenom víc peněz na snižování emisí, ale i na to přizpůsobení se, které obvykle dlouhodobě jakoby dostává méně peněz, protože ty projekty jsou jakoby méně životaschopné bez financování nebo generují méně často nějaké jako prostředky, které by ty projekty jako uživily. A ty ztráty a škody, to je dlouhodobě téma, které jako není úplně jako jednoduché, protože vlastně dlouhodobě se řeší to už mnoho let, že se to stane tématem, to už se stalo, to je jasné, a že k tomu bude teda nějaký dialog a teďka je jako otázka, jestli se dostaneme až k té části, že jako z toho vznikne nějaký jako finanční mechanismus a opravdě řečeno tomu se jako Unie bráníme, protože jednak podle mě nelze úplně jako explicitně jako prokázat jako které škody jsou způsobené a jakou měrou změnou klimatu, protože samozřejmě ideální stav pro rozvojovou zemi je tady mě postihl hurikán,
kde je fond, který mi zaplatí škody, které ten hurikán způsobil tady obyvatelstvu a zemědělství a dalším sektorům. A jakoby já nemůžu říct, že ten hurikán byl způsoben 70% změnou klimatu, takže 70% škody, kterou se ten stát nárokuje, tak je oprávněná. A zároveň, jakoby, když naštítám objem těch škod, tak se dostanu ročně k nějakým určitě desítkám, možná stovkám miliard korun. A to rozhodně není jako kapacita těch donorů, kterých jako zase je nějakých jako 30. Když řeknu, když se podívám na těch 195 států světa, tak jako říct státním rozpočtům, podívejte se, máme nový mechanismus na ztráty a škody, ročně spotřebuje 50 miliard dolarů, tak je teďka vemte a dejte. Jo. Takže to, jako to téma je složité, řešilo se to i přes pojištění, jestli není možné nějakým způsobem přispět na pojištění, které by umožnilo částečně jako pokrýt ty případné škody. A to je to, o čem se bude diskutovat i v těch dalších letech. Jako ty témata pro další léta nejsou, jakoby, co se týká financí a ztráta škod, jako moc příznivá, nebo není tam žádné jako lehké řešení. Samozřejmě to vyžaduje generování dalších peněz, proto my říkáme, že by se měl okruh těch jakoby donorů jakoby rozšířit o státy. Ukážu si představit právě státy typu, já nevím, Saúdské Arábie nebo Číny nebo další, Singapur, které rozhodně jakoby jsou stále vedeny v úmluvě jako rozvojové, ale jakoby zdaleka už bych řekl, zdaleka HDP a další ukazatelů, tak jako rozvojové úplně nevypadají, takže by mohli přispívat do těchto fondů. Zároveň je potřeba tam započítat i nějaké, nebo zapojit nějaké prostředky i soukromého kapitálu. A pak se tedy můžeme podívat i jak teda, jaké jsou potřeby a potom teda se dostat k nějakým, které jednak tedy budou pomáhat se snižováním emisí, s adaptací a případně s těmi ztrátami a škodami. Ale tam říkám, že jakoby, jak už se dlouhodobě hovoří o té pandořině skřínce, tak nikdo to nechce jakoby otevřít, že OK, tak sem nasypte, co vám přišlo za škody, nebo jaké máte škody, kolik tam je peněz, a na druhé straně zjistit, že tam na to nejsou peníze a nikdo to není ochotný platit. Takže jakoby, ty všechny věci je potřeba jakoby nějakým způsobem vyřešit předtím, než se jako začne reálně uvažovat, že se ten mechanismus jakoby spustí a uvede se v život. Děkuju. Pan Bursík prosil, že by chtěl doplnit pana Zámyslického. Já jsem vám tak jako tak chtěla dát v tomto směru slovo, takže prosím. Děkuju pěkně. Já jsem chtěl ještě jako jednou myšlenkou to podpořit, protože to je, v podstatě tady je takový mechanismus, že vyspělé státy si de facto jako dohodou s těmi rozvojovými, dohodou o tom, že nebudou rozvíjet uhlí a plyn, fosilní zdroje, vlastně to jako kompenzují tím klimatickým fondem. A to říkám takhle otevřeně a myslím si, že to je úplně v pořádku, protože ty státy legitimně říkají, vy jste tou průmyslovou revolucí prošli, vy jste to tady všechno jako udělali, tak proč my bychom měli jako najednou tohle období přeskakovat. A já jsem chtěl říct, kromě té mobilizace finančních prostředků, jak od zemí, tak od soukromého sektoru, a myslím si, že by to mělo být i ze zdanění uhlíku. Já mám takovou tezi, že v atmosféře je úplně jedno, jestli ta tuna uhlíku pochází z nějaké slévárny na někde v okolí Dělí nebo z nějaké naší cesty automobilem na Moravu. Prostě ta fyzikálně to funguje úplně stejně a myslím si, že by jako Evropa i Česká republika měly usilovat o to, aby každá tuna uhlíku byla spoplatněna, aby v podstatě se ten uhlík stal novým platidlem, univerzálním platidlem. A v ten moment máme internalizované externality a to prostředí je v tomhle daleko jako více motivující. Vidíme, co už teď v Evropě dělá ten systém EU ETS, že Světová banka, když si v té studii What's the Price of Carbon konstatovala, že v momentě, kdy uhlík bude mít 60 euro, tak to začne fungovat a my to vidíme, že to funguje. To je úplně jednoznačné. Ale chtěl jsem říct ještě jako druhou stranu té mince, co popisuje Pavel. A to jest kromě mobilizace
finančních prostředků pro rozvojové země, nejchudší země. Je tady ještě jedno téma, a to krásně popsal už to hrozně dávno Achim Steiner, když byl šéfem UNEPu v Nairobi, tak on popisoval, že ženy v Nairobi stráví 3 dny z týdne tím, že jdou pro dřevo, vlastně pro palivo. To je jako téměř polovina týdne jim zabere toto. A že samozřejmě to, že my v tom vyspělém světě rozvíjíme technologie obnovitelných zdrojů energie, tak čím je jako větší jejich penetrace, tak klesají vlastně na čisté současné náklady na výrobu elektřiny z těch obnovitelných zdrojů. Aby byl úplně konkrétní, tak během posledních 10 let klesly náklady na výrobu elektřiny z fotovoltaiky o 85%, z větrných onshore farem o 49% a u baterií klesly ty náklady o 85%. A tohle je trend, který vlastně trochu ovlivněný teď covidem, ale jinak ten trend je úplně jednoznačný, je to pokles nákladů. A my bychom se na to měli dívat nejenom tak, že nám slouží ty technologie, že jako užijeme pro náhradu fosilních paliv, ale tím snižování jejich nákladů a tím, že jsou to už tuhleto chvíli nejlevnější technologie a budou dále levnější a levnější, tak v ten moment ty technologie jsou také dostupné pro ty rozvojové země a vlastně jako mohou se stát součástí řešení a samozřejmě ty finanční prostředky, které mobilizujeme v tom fondu. Potom jako jejich dopad je větší, protože oni si tak říkajíc pořídí za to více muziky, protože ty technologie jsou levnější. Takže chci říct, jak je ta myšlenka, jak se to tady propojuje, že vlastně my neseme ta naše zodpovědnost za rozvoj a větší využívání těch čistých zdrojů, zároveň vytváří předpoklady pro to, aby se mohly větším a ve větší míře uplatnit i v rozvojových zemích. Tak to byl ten můj dovětek. Děkuji. Já se ještě tady vrátím jedním dotazem z pléna na pana Zamyslického. Vy už na to odpovídáte, tak se omlouvám, já jsem zrovna si chtěla teď na to zeptat, nicméně já to aspoň před. Já to můžu vysvětlit, jako samozřejmě do klima věcí investují, nebo takhle peníze ně dávají jak státy, tak i soukromé firmy. Bohužel na té úrovni OSN platí takový jako úzus, že do těch fondů většinou jako mají dávat peníze státy. A já jsem zaznamenal takový docela jako negativní případ, ono jako to není jenom jako krásné mezi těmi státy a ta politika je občas jako hnusná i tady v tom případě toho klimatu, že třeba byly odmítnuty i nějaké dary do zeleného klimatického fondu strany soukromých firm, že jako prostě zelený klimatický fond řekl ne, my chceme jenom peníze od vlád a států, jako jo. Ale to nic znamená nebo nemění na tom, že samozřejmě soukromé firmy se snaží taky a buď to dávají dary, anebo to prostě berou jako nějaký biznis a investují. Akorát samozřejmě, když se podíváte na ty investice v těch rozvojových zemích, tak jako část jich je nějakým způsobem návratná nebo nějak jako ekonomicky života schopná třeba s nějakou podporou, že stát třeba Dánsko do toho dá nějaké peníze, ale pak už ten projekt jede a vybuduje ho soukromá firma. Ale řada těch projektů právě adaptačních nebo co se týká ztráta škol, tak v podstatě ty peníze potřebuje a sama žádné negeneruje. A tam jako je to zapojení těch soukromých firm samozřejmě jako neúplně ideální, nebo oni v tom jako nevidí často asi tu biznisovou příležitost, která se nezaměřují na nějakou jako dobročinnost, že by ty peníze vzali a na tu danou aktivitu dali. Máte možná vypnutý mikrofon? Pardon, omlouvám se. Omlouvám se ještě jednou, já jenom pro naše, a děkuji za upozornění, já jenom ještě pro naše YouTube diváky chci říct, že dotaz byl, debatuje se také o možnosti, aby do klimatického fondu přispívaly firmy a korporace, které svou činností ke změně klimatu a znečišťování přispívají, takže to byl dotaz, na který pan Zámyslický odpovídal, že vlastně se to neděje. Nicméně teď bych se vrátila, nebo my u toho stále jsme, k tomu tématu klimatické spravedlnosti. Já bych se zeptala teď Báry Kvasničkové, jak vlastně ona toto vnímá opět vlastně jako taková mluvčí tady v té debatě té nejmladší generace. No, jako já myslím, že je vůbec jako dobrý vlastně v Česku vysvětlovat, že ta myšlenka klimatické spravedlnosti je jako v srdci řešení celé změny klimatu, protože vlastně
nějakou spravedlnost toho, jak řešit problémy, bychom jako mohli řešit, že jo, u všeho. A to, že je to u změny klimatu, je prostě obrovsky důležité, protože je to multiplikátor jakoby všeho, co může dál přispívat ke světovým nerovnostem. Takže to je určitě dobře, ale potom si myslím, že jsme jako daleko ještě od toho, kde můžeme být a že je neustále prostě potřeba vyvíjet tlak na zejména na národní úrovni, aby jsme snižovali, jako jednoduše, abychom snižovali emise rychleji, protože vlastně jako jiná cesta ven není a i těch 1,5 stupně dokonce století, které vlastně jako dneska působí dost reálně, tak i to znamená pro mnohé lidi jako rozsudek smrti z ostrovních ztrátů například. Takže je potřeba nepřestávat a zároveň potom je ještě otázka prostě budoucích generací a už třeba dneska vlastně jako podle výzkumu mladí lidé z celého světa váhají mít děti kvůli tomu, že se bojí, jaké negativní dopady změna klimatu přinese. Takže si myslím, že tady to jako ukazuje, že ještě nejsme tam, kde potřebujeme a že je potřeba vlastně, no, že ta změna se musí stát hlavně na národních úrovních, protože jako COP je vlastně místo, že jo, kde se najednou sejde obrovské množství lidí a vyjednává, ale nemůžeme k němu přistupovat, jakože to je ta konference, která nás zachrání, nebo jako když člověk potom ten multilaterální proces jako vidí, tak vlastně to je tak komplikovaný a složitý, že nějaké vyjednávání někde prostě nemůžeme se spolehnout na to, že to nás spasí, takže je potřeba o tom usilovat hlavně u nás, protože toto můžeme ovlivnit a potom i Česko třeba může jet jako s něčím jiným, nebo Evropská unie třeba může potom víc ambiciozní a přispět ke klimatické spravedlnosti. Děkuji. Teď bych se zeptala tady na to též pana Zeleného, který možná to může popsat více z pohledu vlastně zemí, které třeba dejme to potřebují i humanitární pomoc, nebo které na tom jsou hůře, protože jak vlastně tady už bylo zmíněno, klimatická spravedlnost může být mezigenerační, může být geografická, tak možná teď se můžeme podívat tady na ty rozdíly vlastně v jednotlivých zemích, jak tam to může být vnímáno a jak to bylo v Glasgow vnímáno. No, tak ta klimatická spravedlnost nebo nespravedlnost má takový jako asi historickou relevanci v tom, prostě, že to souvisí s kolonialismem a tak dále, takže je to téma, která se určitě táhne dlouho a která zejména vlastně k těm zemím toho globálního jihu s tím, že bohaté země nejenom vlastně zbohatly nejenom na tom, že a dnes to dělají, že vlastně těží nerostné suroviny v zemí globálního jihu, využívají tamní pracovní sílu a vlastně celkově svůj zisk odvozují z velké části z degradace ekosystémů právě v rozvojových zemích. Tak to je jako jedna věc, tak druhý pohled je, že taky ty bohaté země prostě vydělali nějaký konkrétní peníz na tom, že pálili fosilní paliva a to potom má nějaký konkrétní dopad na země globálního jihu, takže tam jakoby se ta nespravedlnost docela, jako na jednu stranu docela dobře dá jako dostopovat. Prostě ty bohaté země si na tom, řekněme, udělali to své bohatství a ta změna klimatu potom má na globálním jihu ten nepříjemný dopad, že ty chudší země vlastně sráží úplně k zemi a nedovolí jim, aby prostě se nějak jako vymanili z té chudoby a z té prekérní situace, ve které jsou. Takže myslím si, že to téma jako je jako hodně třeba s ohledem na tematiku toho ztrát a škod, tak tam mě jako přijde, že ty bohaté země se pořád jako snaží, nějak jako nechtějí pořád přijmout tu odpovědnost za to, že nebo nechtějí se moc jako dostat do nějakých diskuzí, kde by bylo možné jako někomu přiřknout odpovědnost za to, co se děje někde jinde a proto vlastně i ty diskuze se moc jako nikam zatím nepohnuly. Takže jako to téma je opravdu silné. Prostě ta změna klimatu samozřejmě zhoršuje všechny možné nerovnosti, které už jako v současnosti panují a
jak říkám, jako ty některé ty jako bohaté země nebo i firmy za, řekněme, z těch bohatých zemí stále jako financují těžební projekty v rozvojových zemích, stále přispívají k zhoršování tamního životního prostředí a životní úrovně. A ten prostě ten problém je, že tyto postižené komunity v podstatě jsou pod neustálým tlakem, ať už změny klimatu, nebo právě té degradace životního prostředí a v podstatě se vůbec nejsou schopni ze své prekérní situace dostat. Nejenom vlastními silami, ale a to je jako je to těžké při nějaký, jako ta představa, že by se tam proudily nějaký finance, jako je to samozřejmě důležitá pomoc, ale i jako, když tam prostě na té konferenci tam aktivistka z Ugandy říkala, že už jako při oteplení 1,2 stupně Celsia, který máme dneska, už je to v Ugandě peklo, tak, a že si prostě vůbec nedovede představit, co bude znamenat 1,5 stupně, no tak prostě tam tato téma té klimatické nespravedlnosti je jako dost hmatatelné a prostě ten hlavní argument je, že prostě určité země prostě na tom celá prokazatelně vydělávají celá konkrétní peníze, zatímco ty země, které jsou postižené, zcela prokazatelně nejsou schopné, nebo se spíš propadají do jako ekonomické životní prostě deprese. Děkuju a poprosím k tomu ještě Romanu Křizovskou, prosím. Co se týče ještě těch peněz, tak vlastně tady nepadlo to, že vždycky ty finance jsou mobilizovány a to neznamená, že jsou darovány těm rozvojovým státům, ale jsou jim buď právě půjčeny, jsou to půjčky, anebo to jsou granty. A tohle je taky vlastně docela zajímavá otázka, protože většina těch peněz jsou právě ty půjčky, které ty rozvojové státy potom musí splácet. Takže vlastně, když se bavíme o té mobilizaci, tak není to nějaký cíl sám o sobě, protože i na ty půjčky jsou potom navázány vlastně další nějaké by úkoly a spíš to se trošku prohlubuje nebo zhoršuje to tu situaci rozvojových států v nějakém dlouhodobém výhledu. A když se bavíme obecně o klimatické spravedlnosti, tak mě napadají třeba dvě řešení. Vlastně jedno je vytvořit nějaký mechanismus, kde se mladí zapojí do těch vyjednávacích procesů. Právě teď probíhá konference o budoucnosti EU, jenom teda v Evropské unii, a tam je podmínka, že vlastně 1/3 všech účastníků a účastnic v takzvaných těch citizen assemblies jsou lidé do určitého věku. Nevím, jestli přesně tohle možné nějak transplantovat do obrovského globálního procesu, o kterém se teďka bavíme, ale může to sloužit jako takové vodítko vlastně zahrnout nějakým způsobem a nějakým relevantním způsobem mládež právě do toho vyjednávání, aby nebyla jenom tím přihlížejícím subjektem, ale skutečně jako by měla pocit, že na jím hlase záleží. Právě když vezmeme v potaz, že ty negativní dopady změny klimatu se odrazí právě na jejich životech. A potom to druhé řešení je vlastně vytvoření nějakého mechanismu, nějaké jakoby odpovědnosti, protože už slyšíme tolik těch příslibů a závazků, že se v tom pomalu jakoby ztrácíme. A ty přísliby chodí jak ze strany vlastně států, nebo těch smluvních stran, tak i soukromých subjektů. A je vlastně to opravdu hodně a nikdo přesně nekontroluje, co se jak daří naplňovat a co ne. Víme, že tady už byl vlastně závazek k ukončení deforestace někdy z roku 2014 v New Yorku a ten se nepodařilo naplňovat. A samozřejmě bavíme se dneska o jiném kontextu, ale už něco takové tady bylo a už skoro jako nikdo ani nevzpomene na ten závazek z roku 2014. Takže je potřeba hlídat, aby skutečně ty sliby, o kterých slyšíme, aby skutečně se proměnily v činy, aby to neskončilo zase jenom u slov a u toho, že sice je takový malý pokrok, ale v realitě se vlastně nic moc nestane a nikdo to nebude ani schopen monitorovat nebo potom nějak komentovat. Děkuji. Pane Zelený, na spoustě fotografií s Glasgow jsou vidět i tzv. Indigenous peoples, původní obyvatele. Jaká byla vlastně v Glasgow pozice těchto lidí a jakou zprávu přivezli? No, to je moc zajímavá otázka. Tak jejich pozice byla dost špatná, řekl bych. Oni někteří se teda dostali na konferenci, mnoho z nich se tam vůbec nedostalo.
Vím, že často se tam i ty prostředky na to, aby tam vůbec mohly jet, jako se sbíraly dost jako náročně. A já jako jsem hodně oceňoval tu snahu nebo tu energii, kterou oni vložili do toho, aby tam prostě jeli a sdělili světu nějakou tu zprávu, která, bych řekl, není jenom o tom, jako změna klimatu nás dopadá, nebo, ale ta hlavní zpráva byla prostě, že planeta Země umírá a my to prostě, my jsme, protože jsme prostě ty přírodní národy, protože jsme jedno s tím lesem, protože my neděláme rozdíl mezi já a les a stromy a biodiverzita, což je docela zajímavá perspektiva, kterou my jako civilizovaný obyvatele těžko chápeme, tak oni přivezli prostě tu zprávu pro nás, pro všechny, že planeta umírá a že pokud budeme pokračovat tímto tempem, tak věc to vymře. Takže jako úplně jiná perspektiva na věc. Děkuji. A teď se přesuneme nejenom do EU, které bychom se měli věnovat trošičku a i možná jejímu klimatickému balíčku, ale i do Česka a začneme možná přímo tady v našem regionu. Pane Bursíku, vy jste v Glasgow prezentoval, jak už jsme zmínili, klimatický plán Prahy. Jakou roli vůbec na summitu hráli zástupci municipalit a jakou roli tam města a obce mohou hrát v plnění klimatických cílů? Jak vlastně na tom Praha s plněním svého plánu snížit emise do roku 2030 o 45% je? Jo, děkuji pěkně. No, my jsme, jak jsem řekl už v úvodu, tak my jsme se zapojili do iniciativy Race to Zero. Vlastně to všechno začalo v Praze před více než 2 lety, kdy Rada městská přijala klimatický závazek a cíl, který vlastně odpovídá té zprávě mezivládního panelu pro klimatickou změnu 1,5 stupně po Paříži. To znamená snížit emise o 45% ve srovnání s rokem 2010 a dosáhnout nejpozději 2050 klimatické neutrality. Ten závazek byl přijat, schválen i zastupitelstvem a poté jsme začali pracovat na klimatickém plánu. A dělali jsme na tom ve 4 pracovních týmech a já nechci do detailů, protože na příští stůži jsem byl pozván, abych spolu s tím týmem ten plán odprezentoval. Důležité je, že jsme vlastně vypracovali plán, ten plán jsme přeložili do angličtiny, vezli jsme ho s sebou do Glasgow, prezentovali jsme ho tam spolu s primátorem a městkem primátora na takových side events a využili jsme Glasgow k tomu, jeli jsme tam vlastně na 2,5 dne v době, kdy tam byl den regionů, čili ten den byl vlastně jako zasvěcen městům a regionům, které se podílejí také kromě států. Asi nejprovokativněji to popsal starosta Londýna Shadi Khan, který se stal také předsedou iniciativy, která se jmenuje C40, také z měst, které přijali tyto typy závazků. A Shadi Khan řekl větu na konci toho summitu, města pracují, státy brzdí. Vlastně tím chtěl jako popsat, myslím si, tezi, která byť trochu provokativně dává smysl. Očekává se, že kolem roku 2050 2/3 globální populace budou žít ve městech. Ten trend je zřejmý a města jsou centry inovací. V městech se vlastně jako odehrává jako první ten vývoj, takže myslím si, že role města je úplně zásadní v tom Race to Zero, v tomhle projektu je více než 1000 měst, ale jsou tam také vysoké školy, soukromé firmy a další a těch platform, kde vlastně se zapojují nestátní subjekty do zvyšování těch ambicí je celá řada, nebudu je tady vyjmenovávat. Takže my jsme tam jeli vlastně ukázat, že Česko není jenom, Pavle, promiň, že Česko není jenom česká vláda a její kritické postoje k klimatu a její jako okopávání kotníků spolu s vyšegrádskými zeměmi Evropské komisi, že také existuje entita, která není úplně nevýznamná, Praha má nějakých 1,23 milionu obyvatel, která tyto závazky přijala a zároveň má nějaký konzistentní plán, který směřuje k naplnění toho cíle. A když se ptáte, jak to naplňujeme, tak k tomu se dostaneme za měsíc v té debatě. Asi nejviditelnější je to, že už jsme spustili a založili Pražské společenství obnovitelných zdrojů energie a máme tam na nějakých 50 projektů
instalace fotovoltaických elektráren, kterými chceme postupně vytlačit fosilní elektřinu z toho portfolia spotřeby v Praze a zapojit do toho nejenom městské budovy a budovy firem, které zřizuje město Praha, ale i soukromé živnostníky a malé a střední podniky a další. Tak tohle je jenom jedna taková ukázka. Druhou ukázkou je, že se snažíme odpoutat v závislosti na dodávkách tepla z elektrárny Mělník, která je uhelná, takže buď tam dojde k zásadní změně a máme ještě prostě projekt, který by měl toto teplo nahradit a je to využití nízkopotenciálního tepla s čistými odpadních vod, kde by byla série tepelných čerpadel, která prostě dokáže vyrobit zhruba třetinu toho instalovaného výkonu Mělníka a dodat to do centrálního zásobování teplem. Těch projektů je celkem 69 a všechno se můžete podívat na webu www.klima.praha.eu a už nemáme si prostě jít do větší detailu. My jsme měli bilaterální jednání s zástupci Londýna, Paříže, Budapešti a Vídně. Poslední, co k tomu řeknu, kromě toho, že myslím, že byli jako překvapení milé, že něco takového v Česku existuje a kde jsme, tak jsme tam navázali klimatická partnerství. Už v tuhle chvíli máme kontakty, kde si můžeme vyměňovat zkušenosti na té expertní úrovni a zároveň, protože bude předsednictví Evropské rady od 1. července příštího roku, tak jsme pozvali zástupce těchto měst a zveme i další na takzvané Climate Talks. Chtěli bychom v Praze, nebo uspořádáme v Praze vlastně rozhovory o klimatu, kde budou zástupci těchto a dalších metropolí, abychom vlastně do Prahy přivedli, nebo abychom zorganizovali debatu, která bude specificky už o konkrétních řešeních a nejlepších praktikách a vyměňování se zkušeností, jakým způsobem snížit emise skleníkových plynů, adaptovat se na klimatickou změnu, upravit mobilitu a směrem k udržitelnosti a tak dále. Děkuji. Teď se z Prahy přesuneme už k zmiňované Evropské unii a pak k Česku. Nejprve možná něco málo k té Evropské unii. Ono to teď 11. prosince bude vlastně rok od toho, co po takzvaném all-nighteru, to znamená summit, který trvá většinou až do rána, se lídři EU domluvili na tom závazku, se kterým chtěli slavnostně přijet do Glasgow na COP, a to je to snížení emisí do roku 2030 o nejméně 55%. Česká republika tam nějak vystupovala, nicméně hlavně to blokovalo Polsko. Toto se ale podařilo docílit. Evropa i, nebo EU i prezentovala jak Green Deal, což je vlajková loď, nebo do vlastně covidu minimálně byl a pořád to asi vlajkovou lodí je Evropské komise. Zároveň je tady už zmíněný balíček Fit for 55, který ale bude nepochybně trvat, než se legislativně přijme. Bude to asi jeden z velkých úkolů našeho předsednictví. Jak ale Evropská unie vlastně se prezentovala, jak se mohla prezentovat v Glasgow? Tady tohle, vlastně už když se na tom summitu před tím rokem vyjednávalo, tak to byla jako klíčová věc. Hodně se to řešilo, přesto Evropská unie, byť je významná energeticky, hospodářsky a tak dále, přesto nebyla nejsledovanějším hráčem. Jak to bylo vnímáno? Já bych začala s paní Břizovskou, prosím. Tak co jsem sledovala, ty debaty, které vlastně probíhaly během COPu, tak se očekávalo, kdy se konečně Evropská unie chopí toho lídrovství, protože dlouhodobě Evropská unie se staví do pozice klimatického šampiona a tentokrát vlastně lidé čekali, kdy teda vlastně bude ambicioznější a kdy pomůže těm ostatním státům skutečně dosáhnout nějakého konsenzu. A vlastně nestávalo se tak až na konci. Vlastně Frans Timmermans měl takový jako dojemný projev o svém vnukovi a jak je teda potřeba zachránit tu planetu pro budoucí generace. A určitě tím nechci říct, že v těch uzavřených jednáních nebo v těch jednáních, které se týkaly těch technických otázek, Evropská unie nehrála nějakou výraznou roli, to bych se určitě netroufla tvrdit a myslím, že hrála důležitou roli, ale obecně vlastně celý svět si myslím, že čekal, že Evropská unie bude jakoby hlasitějším aktérem. Je otázka, jestli to bylo zapotřebí, protože nakonec ten Glasgowský klimatický pakt je považován za úspěch, takže se ozývají hlasy, že vlastně nebylo potřeba, protože už ty státy byly
takové jako osvícenější než pár let dozadu. Ale teď je otázka, jak třeba přistoupit právě k tomu závazku, který se sama vlastně schválila, že do roku 2022 zase představí nějaký ambicioznější závazek. Jsme byli rádi za Fit for 55, tak je opravdu otázka. Je opravdu otázkou, jak se k tomuhle postaví členské státy vlastně v příštím roce. A zároveň tady vnímám důležitou roli Evropské unie právě v rozvojové spolupráci a v různých oby iniciativách, které by měly pomoci rozvíjet se ekonomicky těm rozvojovým státům a vlastně posilovat jejich klimatickou odolnost a zároveň jim pomáhat snižovat vlastní emise. Děkuju. Poprosila bych teď pana Zámyslického jako, dejme tomu, člena týmu. Já to jenom okomentuju, jak to vnímám já, nebo jak jsem to vnímal v Glasgow. Tam samozřejmě Evropa byla zastoupena jednak v rámci toho Leader Summitu, kde vlastně jako jednak vystupují jakoby čelní představitelé Unie, ale také pak zástupci jakoby jednotlivých států, takže tam možná je ta jako hlas Unie trošku jako rozmělněný, protože tam vystupuje Německo, Česko, prostě všechny státy tam mají nějaké svoje zastoupení, ale pak v samotném tom vyjednávání si myslím, že Evropská Unie jako patří mezi ty nejvýznamnější jako vyjednavače, my máme tam nějakých více jak 200 lidí, kteří jsou přímo v tom vyjednavacím týmu a prostě pracují na těch jednotlivých agendách a vlastně myslím si, že jako tam probíhalo intenzivní debata právě ve snaze jako docílit těch našich jakoby požadavků nebo toho, co jsme si jako vytýčili, což jako když se hodnotím zpětně, tak jakoby COP je hodnocený pozitivně, takže i ten výsledek toho vyjednavacího týmu je pozitivní. Možná skutečně jsme tam nebyli možná vidět jako Unie tolik, ale je pravda, že jsme tlačili třeba na věci, které se týkaly transparenci nebo právě toho článku 6, kde vlastně nejsou třeba tak vidět jakoby mediálně nebo veřejně, ale to, že se podařili dohodnout, tak samozřejmě úspěchem je. Každopádně Unie tady v tu chvíli jakoby má nejambicioznější politiku, co se týká snižování emisí, takže mitigace, a je taky jakoby největším donorem, co se týká finančních příspěvků těm rozvojovým zemím. Takže tady z toho pohledu jakoby je určitě velmi významnou silou v tom celém vyjednávání. S tím závazkem navyšováním to asi bude zajímavé, protože jako myslím si, že největším příspěvkem nebo hlavním příspěvkem bude asi dojednání nebo dohodnutí toho samotného balíčku, který je strašně komplikovaný a který jakoby bude hlavním tématem Unie celý příští rok. Je to vlastně taková skládačka, která vlastně celá dohromady dává snížení o těch 55% a jelikož vlastně některé ty návrhy třeba nejsou úplně jako dobře hodnocené nebo pozitivně, tak jako jakmile se z toho nějaký ten výuci skládačky vyndá, tak jako celé dohromady nesedí a už to nedává těch 55%, takže to bude strašně složité to jakoby ukočírovat tady tu debatu, je to před námi, jako předsednictví budeme mít na starosti, nějaké výsledky se právě dají očekávat přesně za rok, někdy ke konci příštího roku, jakože už potom, buď to bude na konci roku schváleno, anebo se to ještě část zbyde na švédské předsednictví potom na začátek roku 2023, ale nicméně za rok by už mělo být hotovo, to podstatné. A já jsem teda zaznamenal jakoby názor nebo ohlas Franci Timmermanse, místopředsedy Evropské komise, který říkal, že máme nejambicioznější NDC na světě a jako v tuhle chvíli spíš ta otázka zvedání ambice je na jiný. Tak jako já bych skoro s tímto názorem jakoby souhlasil, protože jakoby ještě zvedat cíl v době, kdy nemáme dohodu o 55% a jak se k těm 55% dostat, bych bral, že jakoby mohlo jakoby tu debatu Unii tak jako rozštěpit, že by to pak asi nedal nikdo vůbec dohromady. Takže bych byl v těch názorech jako na to zvedání opatrný. Teďka 20. prosince je Rada ministrů životního prostředí, takže tam asi uslyšíme jakoby různé názory, protože tam má být prostě progres report jednak, který se bude vztahovat ke výstupu Glasgow a potom tam má být jako progres report, který se bude týkat jako toho balíčku Fit for 55, kam jsme se posunuli vlastně od léta během za tu dobu toho projednávání, která byla relativně krátká, to znamená září
říjen, listopad a nějaká debata ministrů k tomu proběhne. Takže uvidíme a na základě toho určitě vyhodnotíme, s čím přijdeme do toho příštího roku a samozřejmě i to, co nabídneme v rámci dalšího kopu v Egyptě. Samozřejmě EU se může soustředit na další věci, jako které jsou před námi. Uzavřeli jako pledge na metan, snížení emisí metanu o 30% do roku 30, ale nemáme v tuhle chvíli vůbec skoro žádné nástroje v Unii, ani žádný jako konkrétní plán, jak toho docílit. Tak komise připravuje plán na snížení metanu v energetice, ale ten cíl 30% dolů metanu nebude vůbec jednoduchý, protože jednak tam jsou nějaké jakoby nějaký k metanu třeba v energetice, ale pak tam je třeba docela velká část v zemědělství, kde jako asi jen tak jako nezredukuje ten metan omezením, já nevím, chovu hovězího, takže výroby produkce hovězího. Takže to jsou důležité věci, které jsou před námi a které asi, když je vyjasníme, vysvětlíme, tak jako můžeme nějak zpět ke úspěchu toho příštího kopu. Ale říkám, to hodnocení ještě před námi. Dobře, děkuji. Poprosila bych Báru Kvasničkovou tady k tomu, možná zase z té pozice těch úplně nejmladších, kteří byli v Glasgow. Jo, no, ještě jako než z té pozice, tak bych řekla, jako, že třeba z výzkumu Masarykovy univerzity o klimatu vyplývá, že Čechy vlastně jako tolik nezajímá to, co dělají ostatní státy a že skutečně jim záleží na tom, to, co dělá Česko. A Česko automaticky znamená Evropská unie, takže mi přijde, že vlastně kvůli tomu, že si můžeme ukázat, jako, že nějaký stát dělá míň, že vlastně to není úplně jako relevantní argument k tomu nějakým způsobem moci dovolit polevit, snižovat emise, protože vlastně jde o všechno a vlastně ještě z toho důvodu třeba, že Česká republika má jako jedny z vypouští nejvíce emisí v přepočtu na osobu v rámci Evropské unie, tak si myslím, že je důležité, abychom prostě neusnuli na vavřínech tady v tom ohledu v Česku a dál se snažili a myslím si, že zároveň to, co by nám jako hodně pomohlo jenom jako občanům, nebo jen tak jako, no vlastně jako komukoli, tak by nám pomohlo, kdyby bylo jednodušší moc se jako konzument rozhodnout vlastně jako kam mám dát svoje peníze, jakože třeba jaký nákup, když si koupím tady to ovoce, kolik se s tím skrývá emisí, nebo vlastně jako jaké firmě můžu věřit, a tom, myslím si, že v tomhle jako se Evropská unie hodně snaží a třeba Evropská komise vymyslela různé metody, jako jak poznat, co je greenwashing a co není, a myslím si, že to, co teďka třeba Evropská unie může udělat jako k tomu, aby dokázala, že je klimatický lídr a vlastně už je to součástí té zelené dohody trošku je jako skončit s greenwashingem, protože když jako člověk, co si non-stop potřebuje kupovat věci, protože všechno stojí peníze, se nemůžu spolehnout, že to, kam je dávám, vlastně něco znamená. Jakože když někdo řekne, že tady ten, že nějaký produkt vyprodukoval takové množství emisí a že, že má nižší emise, že tam není jako dostatečná kontrola zatím a že si firmy můžou pořád říkat, co chtějí, že to je něco, co můžeme udělat a v Glasgow je třeba i tady z toho jako téma greenwashingu jedno z věcí, které jsme vlastně jako mladí lidé dali do různých těch jako mezinárodních dokumentů, které se potom různě představovaly hlavám státu. Takže tak. A teď se přiznám, že jsem zapomněla opět otázku, ale nevadí. Ideální reakce, děkuji. Nám už totiž zbývá jenom 17 minut, tak poprosím všechny spíš o stručnější reakce, protože já bych chtěla ještě stručně se dostat k vlastně příštímu kopu, o kterém se už tady několikrát mluvila, v Sharm el-Sheikhu v Egyptě. A zároveň taky trošičku k tomu, jak vnímali Českou republiku v Glasgow státy nyní, tím bych začala, protože na jedné straně Evropská unie skutečně má tyto ambiciózní cíle, za nás konkrétně těch nejméně 55% snížení podepsal premiér Babiš, ten ale vystoupil v Glasgow ve svém projevu s tím, že vlastně Green Deal by se mohl stát do určitých podmínek jakousi sebevraždou. To asi nepůsobilo úplně dobře, navíc v rámci projevu Evropské unie
ti státníci vystupovali různě, to konec konců taky už tady padlo. Jak bylo Česko vnímáno v Glasgow, konkrétně opravdu Česko, nikoli jako Evropská unie? Si můžeme začít s panem Bursíkem. My jsme přijeli do Glasgow až po tom projevu premiéra Babiše, a takže bych tak řekl, že jsme snad se nám trochu té pražské delegaci podařilo napravit dojem, ale jako nezaznamenal jsem, že by někdo nějak, nikdo v podstatě ten projev premiéra Babiše netematizoval. A k tomu, já bych rád řekl, k tomu Fit for 55, a tohle je moje druhá práce. Já vlastně v Komoře obnovitelných zdrojů energie mám na starosti Evropu a strategie a jsem jedním z místopředsedů Evropské federace obnovitelných zdrojů a sleduji vývoj té legislativy, připomínkujem to vlastně z pozice té federace obnovitelných zdrojů. A myslím si, že tady bylo výborně řečeno to, že ten Fit for 55, ten balíček nějakých prostě 16 jako politických iniciativ revizí směrnic, že to je prostě komplexní architektura, která funguje jako celek. Takže já když si čtu třeba vyjádření hospodářské komory, která říká, že třeba 3 nějaké návrhy by se měly vetovat, tak oni to tím úplně by vlastně toto rozbili, protože by Evropa nedosáhla toho cíle. A například v té oblasti dopravy, co je tak jako velice kritizováno, protože my jsme automobilová velmoc, vyrábíme na hlavu hned po Slovensku nejvíce aut. A takže tady byl ohromný křik z toho, že v roce 2035 už by se neměly prodávat nové automobily se spalovacím motorem za 14 roku. Všimněme si, že žádný z výrobců automobilů tohle neproblematizoval, naopak to komentovali tak, že jsou na to připraveni. Já se vůbec Evropské komise nedivím, protože tak, jak se daří ve všech oblastech snižovat emise skleníkových plynů, jak popisoval Pavel Zámistický, tak v dopravě nikoli. Tam ty emise stoupají. To znamená, že nějaký prostě jasný cíl, je jasné směřování a vzkaz jak výrobcům, tak spotřebitelům a vlastně postavení té architektury, která zajistí dostatek dobíjecích stanic a infrastrukturu pro vodík a tak dále. A když se podíváme na to z pohledu České republiky, tak minulý týden ministerstvo průmyslu prezentovalo statistiku obnovitelných zdrojů. Jsme na nějakých 17,5% energie z obnovitelných zdrojů na hrubé domácí spotřebě. A podle toho balíčku se máme dostat na 32, ze 17,5% na 32 během 9 roku. To je téměř zdvojnásobení podílu obnovitelných zdrojů. A my už nemáme kde to jako vyrobit v teple, protože tam už ta kritéria udržitelnosti biomasy jsou někde na hraně. To znamená, že jako musíme překročit tu, udělat vlastně ten odvážný krok a odblokovat rozvoj fotovoltaik na střechách a fasádách budov a vlastně jako stovky tisíce miliony mikroelektráren pro lokální výroba, lokální spotřeba. Ale stejně tak vlastně i větrných elektráren, které potřebujeme, aby vyráběly prostě v zimě, aby vyráběly večer, kdy fotovoltaika nefunguje, aby doplňovali tu fotovoltaiku. Takže je to tady enormní cíl a v tomhle si myslím, že Evropa skutečně, že půjde o to, jako zvládnout ten manévr v Evropě a zajistit to, aby i to české předsednictví, věřím, že jako nás české předsednictví dostane z té pozice toho troublemakera i vlastně ta proměna politická, že by mohla vést k tomu, že využijeme to české předsednictví k tomu, abychom jako nalezli a pomohli jako dojít ke konsenzu v rámci EU a že bychom ten příští rok jako si využili k tomu stvrzení a vůbec jako k pochopení té celkové architektury Fit for 55 a nikoli jako k vytrhávání jednotlivostí a jejímu rozbíjení. A poslední větu řeknu, 14. července komise van der Leyen a Timmermans prezentovali ten balíček a 2 dny na to byl Frans Timmermans v Praze. Jednali jsme s ním za Prahu, představovali jsme mu náš klimatický plán a měli jsme možnost jako podrobně probírat ten balíček a rád bych tedy řekl na adresu všech kritiků, že
je to mimořádně kompetentní člověk, že on opravdu jako velice dobře ví, o čem mluví, má jako velký esprit, velikou energii v sobě, takže jen podle mě i nás, na nás, kteří tady jako tu debatu buď vedeme nebo posloucháme, abychom pomohli a přispěli k obhajobě tohohle konceptu, který je ambiciozní, ale je absolutně potřebný, protože prostě bez tohoto navrstvení jednotlivých kroků prostě nedokážeme snížit emise o 55%, to znamená naplnit to, co nám říká vědecké poznání. Děkuji. Já se omlouvám, pokud jsem se nezeptala všech, kdo se k tomuto chtěli vyjádřit. Já bych chtěla teď dát prostor opravdu všem v poslední otázce, a to je COP27 v Sharm el-Sheikhu v Egyptě. S tím, že vlastně paní Stuchlíkové bych se zeptala asi nejdříve, co by Britové chtěli Egyptu předat a čem třeba my bychom si mohli vzít z Británie jakýsi příklad. A ostatní bych se potom zeptala, co by vlastně Česká republika měla zlepšit a s čím by Česká republika do Egypta mohla jet, protože bude předsedat Unii v té době, respektive bude předsedat Radě EU v té době. Velká Británie má určitě za cíl, jak už jsem tady několikrát zmínila, aby během toho roku jejího předsednictví bylo co nejvíc těch iniciativ převedeno z papíru do reality, aby ty věci měly nějaký follow-up, aby to nebylo prostě jenom na úrovni závazků. Což znamená, že čím více těch současných výstupů s Glasgow bude během toho roku nějakým způsobem rozpracováno dál, protože celá řada z nich je ve fázi nějakých závazků, nějakých ambicí, které jsme si dali na papír, ale je tam celá řada praktických kroků, které musí následovat, tak čím víc jich bude zrealizováno, tak tím lépe. Ono to zní velmi obecně, ale vzhledem k tomu, jaký balík těch výstupů vlastně s Glasgow máme, tak bych to asi u toho nechala. A zároveň, pokud jde o to, čím pro nás může být Británie inspirací, ono je to vždycky trošku těžké, protože každá země je úplně jiná. Británie začala s tou transformací před velmi dlouhou dobou, má velmi jako jiné podmínky. Nicméně myslím si, že jsou tam body, u kterých Česká republika se může inspirovat. Je to například to, že Británie má cíl uhlíkové neutrality, takže je tam nějaká vize, k čemu se směřuje. A ono samozřejmě vždycky je jednodušší ty cíle tak nějakým způsobem plnit ve chvíli, kdy máme konkrétní cíl. A zároveň v těch příštích letech má třeba plány na podporu vzniku vysoce kvalifikovaných pracovních míst, které jsou navázány na zelenou transformaci například energetiky, takže to je určitě něco, co je taky jako replikovatelné bez ohledu na politický kontext a bez ohledu na řekněme nějaké jako další lokální specifika a podobně. Takže zároveň prostě je tam spousta věcí, které vyplývají z jiné situace, kde prostě opravdu Británie současný třeba energetický mix je úplně jiný, než je tomu v České republice. Oni v tuto chvíli se chystají na postupné omezování závislosti na plynu, což je něco, kde Česko je vlastně v úplně jiné situaci. Takže já si myslím, že je jako důležité se zaměřit na to, co může udělat Česko jako takové a možná si brát příklad z takových těch věcí, které jsou aplikovatelné jako ve smyslu pokusit se najít celospolečenský konsenzus na tom, že tahleta témata jsou důležitá, že by to neměla být otázka nějakých jako stranických bojů, ale to je takové trošku wishful thinking a myslím si, že to je úkol pro nejenom pro nás všechny, jak tady jsme dneska na panelu, ale pro celou českou společnost. Děkuji, pana Zeleného bych poprosila. No, tak co já bych chtěl, aby Česká republika přinesla do budoucna asi jako na dalším kopu, já si myslím, že jedno z těch velkých témat bude právě to téma ztrát a škod a Je to jako i výzva pro Českou republiku. Česká republika v posledním období třeba právě do těchto jako klimatických fondů, nebo takhle otázka toho, že by bohaté země přispívaly do klimatických fondů, tak Česká republika do těch klimatických fondů v posledním období nepřispěla, což vnímám jako velkou škodu. Myslím si, že to téma je hodně důležité, jako to znamená snažit se pomoci těm postiženým zemím s dopady změny klimatu, protože změna klimatu je prostě jako driver migrace. Řekl bych možná úplně největší, což je prostě téma, které docela jako i v české společnosti dost rezonuje, proto
proto jako vyčlenit nějaké finance na nějakou ochranu těchto obyvatel před dopady změnou klimatu určitě smysl dává. A nevím, třeba prostě třeba nějaké finance například z emisních povolenek nebo tak dále, prostě vyčlenit nějaké finance do klimatických projektů, ať už se jedná o adaptace nebo o právě předcházení těm škodám škodám a nějakým dopadům. No, taky si, samozřejmě si představuju, nebo rád bych viděl daleko větší začlenění právě zástupců z globálního jihu, domorodých obyvatel, mladých lidí, žen a tak dále, což bohužel v Glasgow teďka sice tam jako ta přítomnost byla tady těch lidí, ale na to jednání se často nedostali. Se to týká mladých lidí i právě zástupců právě třeba z toho globálního jihu a taková moje aspekt, doufejme, že se ta debata o klimatu a životním prostředí také nebude točit jenom okolo penězí a technologií, ale budeme se taky jednoho dne bavit o nějaké společenské transformaci, protože samozřejmě ty masivní přechod na obnovitelné zdroje nás prostě nemá šanci zachránit. Je to prostě otázka taky osobní nebo společenské odpovědnosti a to jsme jako probírali s tím tématem té klimatické spravedlnosti. Děkuji, poprosím paní Březovskou. Když se bavíme o té celospolečenské transformaci, tak bych určitě chtěla zmínit, že bylo fajn, aby Česká republika více posilovala vlastně klimatické vzdělávání ve svých školách, které je dnes nedostatečné. A zároveň, když budeme předsedat Radě EU, tak by Česká republika mohla mít svůj vlastní cíl nebo datum, ke kterému vysměřovala svou vlastní klimatickou neutralitu a také termín vlastně odklonu od uhlí. To určitě a také musím souhlasit vlastně s tím, co říkala Zuzana Stuchlíková, nějaká podpora obecně vlastně nízkoemisní transformace společnosti s ohledem na zaměstnání a tvorbu nových pracovních příležitostí je určitě něco, co by se nám všem hodilo. A určitě tím, že budeme předsedat Radě EU, tak musíme přijet na COP s kvalitním českým týmem, který tam bude pomáhat koordinovat složitou agendu. Děkuji, pane Zámyslický, vy pravděpodobně, teď sice proběhne změna na ministerstvu, nicméně pravděpodobně v tomto týmu budete, takže možná se na to zase můžete podívat trošičku pohledem insidera, jako člověka, který vlastně koordinuje mimochodem zrovna i vlastně ty projekty v rámci předsednictví budoucího v Radě EU. No, já bych určitě souhlasil, jak se říkal pan Zelený, Romana Březovská, jako důležité je, aby podle mě pro nás, jako pro Českou republiku, aby nová vláda jakoby to téma klimatu, jak v Evropě, tak celosvětově, tak i doma v Česku, jakoby zařadila mezi své priority a věnovala mu náležitou pozornost. Samozřejmě může promítnout i do debat, jak už tady bylo řečeno, třeba o datu ukončení využívání uhlí v České republice, nebo se to může právě projevit třeba pozitivně v tom, že Česká republika zase bude přispívat do zeleného klimatického fondu nebo vyčlení nějaké prostředky přímo pro projekty v těch zemích, kterým může pomáhat. Takže to je jako jedna věc. Potom to samotné předsednictví určitě pro nás bude velkým úkolem jakoby moderovat tu diskuzi a posouvat diskuzi ohledně toho balíčku Fit for 55, co se může potom projevit pozitivně při těch mezinárodních vyjednáváních, že EU bude jakoby držet stále tu vedoucí pozici, co se týká tedy těch domácích cílů a domácí legislativy. Samozřejmě jsou tam věci, které nějak tu konferenci ovlivní. Já předpokládám, že ji ovlivní třeba to, že budou vycházet další zprávy IPCC v příštím roce, které jsou vždycky jakoby významné, vždycky nějakým způsobem jakoby nakopnou to společenské dění nebo sledování těchto věcí, protože vlastně upozorní na to, že na úplně to nejpodstatnější, co věci jakoby uzavřely, týká dopadů změny klimatu nebo adaptace nebo mitigace. Takže ty zprávy budou vycházet celý příští rok až do září, takže to si myslím, že také ovlivní tu debatu v Egyptě. Plus se bude připravovat Global Stocktake, což je takový celý proces, který by měl právě zhodnotit, jak směřujeme k 1,5 stupni Celsia. A vlastně s tím souvisí i to, že by bylo samozřejmě výborné, kdybychom se zase aspoň o pár
desetinek nebo prostě přiblížili tomu cíli 1,5 stupně, buď to nějakými dalšími cíly, závazky a samozřejmě i tím, že se budou plnit ty závazky, kterých bylo tady mnoho přijato v Glasgow a bude o tom existovat nějaká jako evidence. Samozřejmě poslední věc, kterou bych zmínil a která určitě bude pro nás složitá jako pro Unii, je diskuze o klima financování a právě loss and damage. My ten proces jakoby samozřejmě nebudeme zastavíme, ani ho nebudeme brzdit, ale pokusíme se o nějakou jakoby co nejvíc jako věcnou debatu. Doufujeme, že se nám podaří opět přiblížit k těm 100 miliardám dolarů, což je ten cíl, a nějakým způsobem zahájit efektivní debatu o tom cíli novém, který by měl platit po roce 2025, a samozřejmě i diskutovat o problematice ztrát a škod, aby v podstatě tady ty dvě agendy, a to se týká teda i adaptace v podstatě, protože ta je tam také bude velmi důležitá a bude se týkat debaty o globální adaptačním cíli, což do určité míry se je také debata o financování adaptačních opatření v rozvojových zemích, abych nezapomněl. Takže tady ty věci jsou důležité a je důležité samozřejmě vybalancovat mezi sebou i s těmi věcmi, které se týkají ambice, a zároveň musí dojít k nějakému pokroku a nesmí dojít k tomu, aby v podstatě nějaká část světa byla tak frustrovaná, že by v podstatě jakoby nedošlo k žádnému výsledku nebo došlo k nějakému úplně zpomalení nebo zastavení celého toho procesu. Takže to je nějak, co bych viděl od toho příštího roku. Děkuji. Poprosím Báru velice stručně, co by doporučila Česku nebo co by si přála ona, aby se řešilo v Sharm el-Šejchu a co by Česko mělo dělat. No, podle mě Česko se hlavně musí zaměřit samo na sebe a mobilizovat občanskou společnost k tomuhle tématu, protože bez toho, aby měla silnou podporu ve společnosti, si myslím, naše vláda jen tak jako měnit postoje nebude a nebude více klimaticky ambiciozní, takže si myslím, že by bylo fajn, kdyby, protože to už bude za rok, tak do té doby si myslím, že se dá jako zatočit s pár věcma, jako jsou právě třeba ty dezinformace. Můžeme se podívat, třeba teďka vyšla nová studie od AMO, která ukazuje, že i spousta politiků vědomě šíří dezinformace o změně klimatu, a to je něco, co jde s nějakou metodologií poměrně jednoduše rozeznat. To můžeme změnit a chci zároveň vyzvat více lidí, aby se zapojili třeba do stávek za klima, až budou, protože i tím se vlastně ukazuje nějaká jako síla té občanské společnosti, že jí to zajímá a přispívá to potom k tlaku na to, aby se emise více snižovaly. A taky, co si myslím, že by v Česku pomohlo, by bylo ještě, kdyby se dal větší důraz řešení změny klimatu roli, že by se při řešení změny klimatu dal větší důraz společenským vědám, aby se nestávalo, že tady třeba ekonomové taky šíří dezinformace, a naopak, abychom mohli využít jako poznatku ekonomie, sociologie, psychologie, které jsou strašně důležité k tomu, jako jak může vláda vlastně ovlivnit, jak k tomu tématu bude přistupovat společnost. Takže spíš společnost, a než to, co se dohodne za 2 týdny na COPu. Děkuju. A last but not least, pane Bursíku, vy jste ministrem životního prostředí v době předsednictví EU byl, byť bohužel zrovna v té době ta vláda posléze vlastně jako nedopadla úplně tak, jak to mělo dopadnout. Nicméně, co byste vy osobně třeba doporučil kandidátce na ministryni životního prostředí, paní senátorce Hubáčkové, kdy to vypadá, že tedy bude ministryní ona a bude tedy předsedat radám EU pro životní prostředí, co byste asi doporučili jako nejvíce? Děkuji za tu otázku. Tak to byla asi životní zkušenost, to předsednictví, byť bylo přerušeno v polovině, ale naštěstí funguje ten princip spolupráce 3 zemí, takzvané trojky, takže to byla Francie před námi, Švédsko po nás, a já jsem měl se švédským ministrem Andreasem Kalgenem velice osobní a stále máme
jako velice osobní vazbu přátelství a v podstatě to bylo tak, že jsem ho bral úplně všude sebou na v době předsednictví na jednání ve Washingtonu, v Tokiu, v Dillí a v dalších zemích. My jsme vlastně za Evropu vyjednávali se špičkami jako vyjednávačů a z hlavy států. A takhle jsme se potkali prostě s Obamou, s Hillary Clinton, s dalšími a tohle před paní ministryní je také. A najednou tam není za Českou republiku, ale je tam za EU a tuhle roli hraje. Takže je to ohromná příležitost. Podle mého názoru jako důležité je nepodcenit to, postavit silný tým. My například a Pavel Zámecký už byl to, a přesto jsme si tehdy vzali ještě britského vyjednavače, který nám jako pomáhal a ty kontakty s Británií nám ohromně pomohly, protože přeci jenom prostě Británie v EU tehdy byla logicky daleko silnější. Já bych doporučil, co se dá zvládnout příští rok. Podle mě, a tady už to řada předřečníků řekla, já si myslím, že to, co jsme udělali na úrovni Prahy, jakýsi klimatický plán, klimatickou strategii, by mohl udělat stát. Stát má klimatickou politiku, ale ta necílí na to, že by směřoval ke snížení emisí o 45% a ke klimatické neutralitě. To znamená mít takový konzistentní plán, který popíše, součástí toho by bylo samozřejmě vystoupení ze závislosti z uhlí, vypnutí uhelných elektráren, součástí toho by bylo jednoznačná jaksi zvednutí zelené pro decentrální obnovitelné zdroje energie, souhlas a podpora dekarbonizace dopravy. To znamená všechny tato témata, která jsou tady problematizovaná, ale bez nich to nejde. My nemůžeme snížit emise. Budeme-li problematizovat tyhle jako základní prvky, základní nástroje, jakými ty emise lze snižovat. Takže jedna věc je podle mě rychle udělat vlastní plán, abychom totiž měli autoritu, protože je těžké vést EU a vést jednání rady. A tam paní ministrině povede prostě dalších 26 ministrů životního prostředí, aby řídit ta jednání. Když sama nám nepřijede s jasným plánem za Českou republiku, že Česká republika sama jde příkladem a činí to. Že? To tak v životě je, že těžko můžete někoho přesvědčovat, aby vstával ráno v 7 hodin, když vstáváte v 10. A pak si myslím, že bychom měli se jako přijmout strategické rozhodnutí, že se vrátíme zpátky na západ. To znamená, že odstřihneme ty vlivy z východu, to je to, co tady perfektně popsala Bára Kvasničková, různé ty dezinformace. A zase jako tu střelku toho kompisu směřovat na západ, spojit se s těmi nejprogresivnějšími zeměmi na západě, se skandinávskými zeměmi, s Německem a s dalšími. A to znamená, že já bych doporučoval strategicky potlačit Vyšehrad v oblasti klimatu, držet samozřejmě jako dobré vztahy. Ono se to třeba na úrovni měst dá, protože ta vedení měst jsou v tomto progresivní a jsou v opozici s vládami Maďarska, Polska, ale doporučoval bych dvě věci. Vlastní strategie, v které naplníme cíle Paříže a ukážeme, že sami takovou strategii máme a je konkrétní, a za druhé zařadit se mezi státy západu a zmrazit kontakty s EU. A tohle si myslím, že je jako dobrá startovní pozice pro paní ministryni, ale pro celý vládní tým, abychom v době toho předsednictví uspěli. A k tomu bude potřeba veřejnosti a o tom tady bude. Děkuji i ostatním panelistům, všem pěti, bylo to nesmírně zajímavé. A děkuji i divákům a přeji krásný večer.